Dobrý večer, vážení přátelé. Povánoční dobrý večer. Dnešním hostem, taky prvním povánočním, je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a díky, že jsi si udělal nás čas, i když po těch Vánocích to je asi složitější, člověk se musí z toho zpamatovat, ne? Ne, tak hezký večer všem. Já jsem byl od rána už ve sněmovně a od rána, ne, od dopoledne. A teď jsem až ve sněmovně skončil a zase mi říkali, že jsem tam byl jediný ze všech politiků. Tak já mám asi tu japonskou krev taky po tatínkovi, tak pro mě pracovní den je prostě pracovní den, tak jsem nastoupil. No, tak, takže moje asistentka musela nastoupit tím pádem, protože máme hrozně moc agendy a připravovali jsme spoustu věcí a spoustu podkladů. Dokonce se tam dělali i na jednání lidi, ale tak ty už to asi ani nepřekvapuje, že se ví mezi svátkama v kanceláři, tak tam chodili na schůzky. No tak aspoň měli zpestření všichni, protože jsem tam byl jediný z celý sněmovny, no, v práci. Takže, ale to je normální, to takže, už je po několikáté. No takže upřímně já žádný problémy nemám přijít se po Vánocích, protože já pokračuji ve standardním rytmu. Tak v první řadě, prosím tě, tady se rozpoutala diskuze na Facebooku u nás na mailu, dokonce tady na mě útočil jakýsi pan Zouzalík, že si vymýšlím, když jsem řekl to, co jsem viděl, a že Václav Klaus nazval SPD, že to je banda kriminálníků. On teda neřekl jenom o SPD, on to řekl o ČSSD. Psal o tom Jirka Kobza na Facebooku a tenhle ten človíček si asi neumí najít ten scenografický záznam, protože já vím, že ty jsi mi ho citoval, ten scenografický záznam. A tam v podstatě, já nevím, jestli to tam najdeš a řekneš to přesně, tak to řeknu já. Pan, to se zrovna bavil, tak řekneš. Tak upřímně, kdyby ses mě na to neptal, tak bych to ani nerozebíral, protože... To je velký téma, teďka to lidi tady řeší. Jo, takhle, protože mě zoufalé výroky zoufalých lidí, kteří podle posledního průzkumu má 1,5%, tak co jiného mu zbývá, než takovým lidem neříkat takové zoufalé výroky. Mně vůbec Václav Klaus mladší absolutně stojí za to, abych se k tomuto jeho výroku jakkoliv vyjadřoval. Oficiálně nějak. Neoficiálně, protože mým ukazuje se, že hlavním naším politickým soupeřem jsou ty parlamentní strany, které mají procenta a je to prostě souboj různých politických programů a našich představ, jak by to mělo fungovat, ale když se mě to teda ptáš, já bych se k tomu ani vůbec nevyjadřoval, protože mně to připadá absolutně mimo moje zorné pole, že nějaký člověk plive po SPD, no, ale že to o nás... Bylo to na půdě sněmovny v podstatě, že? No tak to... Tam plácá nesmysly víc lidí, ale když už se mě na to ptáš, tak to tady ocituju přímo ze stránek sněmovny, takže on říkal... To, že SPD a ČSSD jsou tvořeny bandami kriminálníků, je smutné, ale nenechme si tím kazit Vánoce. Řekl to v úterý 22. prosince, každý si to může dohledat, řekl to na 78. schůzi poslanecké sněmovny v rámci jeho vystoupení k takzvanému daňovému balíčku. To znamená mimo mísu. Jedná se, no jasně, je to úplně mimo mísu. Byl to první bod té úterní schůze 22.12., takže je to vlastně ani ne týden a bylo to k návrhu zákona, kterým se mění některé zákony v oblasti daní a některé další zákony. Byla to ta vratka ze Senátu, takzvaný daňový balíček, kde se ruší ta superhrubá mzda a zvyšuje se sleva na poplatníka, což jsme jako SPD samozřejmě podpořili, protože více peněz díky našim hlasům zůstane především nízkopříjmovým a středně příjmovým lidem, je to díky té slevě na poplatníka. Takže já upřímně řečeno, já celkem chápu, proč to ten Václav Klaus mladší o SPD řekl tenhle ten nesmysl a výmysl tuhletu neuvěřitelně špinavou slinu, no protože když nemáte program, když jste programy vyprázdněný a máte 1,5% podle posledního průzkumu, no tak už prostě klesl tak, že o nás říká, nás prostě nadává, nám špiní nás, lže o nás.
já to vůbec ani zasluhuje už další komentář, protože já se nechci zdržovat výrokama zoufalých lidí. To nemá já smysl. Jsem rád, že jsi tady citoval stenografický záznam. Ano, viděl na stránkách sněmovny, www.psp.cz. Přesně tak, právě protože ty lidi to neumí a potom tady říkají, dokonce jsem byl jsem napaden, že lžu, jestli vymýšlím, jenomže já to nedělám. Takže jdeme dál. Druhá věc. No takže já jsem chtěl říct, že opět je to, myslím, takový rozdíl mezi SPD a tou trikolorou v tom smyslu, že my neustále, a já myslím, že to i posluchači vnímají, doufám, že to vnímají, my neustále navrhujeme zákony, my neustále navrhujeme řešení, my dáváme oponentní stanoviska k vládním návrhům, snažíme prostě dělat konstruktivní politiku, aby lidi měli víc peněz, spravedlnosti, bezpečí, aby se nám v České republice žilo lépe. No a samozřejmě asi někdo jiný má zapotřebí prostě se zviditelňovat nějakýma takovýma nepodloženýma plivancema, ale to prostě nebude politika SPD. My jsme strana, která chce prostě, aby se nám tady v České republice žilo lépe. My chceme spolupracovat, a my chceme tu republiku táhnout prostě směrem nahoru, aby jsme patřili k těm špičkovým zemím Evropy. A upřímně řečeno, já jsem zaznamenal ještě jeden výrok tady pana Klause mladšího, kdy řekl, že jsem japonský obchodník zase na jaře. Takže to jsou prostě takový opravdu zoufalý sliny a jenom to svědčí o tom, že je tam velká křeč a že prostě, že už se musí spadnout opravdu na to, řekl bych, úplně jako chlapský dno bych řekl, když prostě není chlapský argument, tak se prostě za zády pomlouvá, špiní se a prostě říkají se lži a já myslím, že je to zoufalý a už bych se o tom ani nebavil. Tak, jdeme dál. No a upřímně řečeno, mám takový dojem, že ty zoufalosti budou z té strany přibývat, protože se blíží volby, tak to bude zoufalost na zoufalost a my na to, SPD na to odpoví jednoduše. My na to odpovíme naším pozitivním programem, my na tom odpovíme dalšími návrhy zákonu pro občany, to bude naše odpověď. Jako a rozhodně ne, my takhle, protože já mám jako my chceme pracovat, my se nechceme přehadovat a ani nemůžu říct, že jsem zklamaný z toho, protože, jak říkám, tyhle ty, řekl bych, xenofobní výroky typu japonský podnikatel, že jsem, přitom mám maminku z Moravy a stejně jako on nemůže změnit svůj vzhled, tak já taky nemůžu změnit svůj vzhled, že mám po tatínkovi žikmý oči, ale já bych se nikdy nesnížil k tomu, abych prostě komentoval nějaký vzhled někoho, který on nemůže změnit, já ho nemůžu změnit. Já si myslím, že je to fakt jako zoufalý prostě komentovat kohokoliv, že má třeba blond vlasy, že má tmavý, že je takový makovej, že třeba má takovou vizáž a onu vizáž, no. Já si myslím, že je to, už to nezasluhuje. Já když si uvědomím, a tím bych to uzavřel, že jsem si předevčírem psal SMSky s Matem Salvínem, protože jsme si popřáli prostě k Vánocům s mými přáteli, s našimi kolegy, z naší evropské vlastenecké frakce, s kterými spolupracujeme na evropské úrovni, jsme členy stejné frakce i v Evropském parlamentu. Léta i znám, psal jsem si s Matem Salvínem, teďka předevčírem, psal jsem si s Gertem Wildersem, to, že pozval mě do Holandska, aby mi právě na místě ukázal, co se tam děje vlastně v těch getech, co ohledně těch přistěhovalců muslimů, abych to mohl využít pro moji práci. Psal jsem si s předsedou AFD Jorgem Mojtenem a přišlo mi přání od mojí kamarádky Marine Le Penové. No takže my jako SPD pracujeme s takovými kolegy, přáteli a teď se mám tady, takže to je ta naše práce, prostě abychom udělali tu Evropu bezpečnou a vlasteneckou a teďka, když se mám vrátit tady, abych komentoval nějaký zoufalý výroky, no tak nezlobte se na mě, ale to myslím, že pochopíte, že to k tomu se ani nebudu vracet. Já si snad můžu jen smát, prostě to je neskutečná zoufalost. Já bych se o tom nebavil, kdyby se nerozvířila tady o tom diskuze, jestli to bylo řečeno, nebylo, jestli tak dále. Druhá věc, která tady taky mi chodí v mailech a lidi se na to ptají, a to je Ještě bych poznamenal, že my v SPD nemáme ani jednoho stíhaného poslance, ani nikoho obviněného, nemáme nikoho ani stíhaného, nikoho ani nemáme v SPD. Ani z kriminální minulosti nic. Nikoho nemáme, takže to je opravdu absolutní plivnutí, úplně výkřik do tmy.
No prostě, jak je to mé staré oblíbené arabské přísloví, psi štěkají a karavana jde dál. A jak asi tušíte, tak tou karavanou je SPD a ty psi budou štěkat vždycky, protože prostě, ale my jedeme dál. A víc teď před volbama. No jasně, jasně, na to se připravme, že začne čím dál víc pomluv a že zase Okamura, že já budu ten největší ďábel pro všechny a nejhorší je, že vím, že se to chystá i z takzvané rádoby vlastenců, protože prostě někteří zrození lidi, kteří u nás chtěli být na kandidáce a protože být nemohli, že jsme demokratická strana a prostě musí si to vybojovat taky v rámci té stranické struktury, tak teďka plivou po nás, prosím vás. Teďka se to bude jenom zhoršovat, ale jak slyšíte, tak já mám dobrou náladu, já se na to těším, že budu moct lidem představit náš program zase, že budeme moci povídat. Pokud ti to bude povoleno. No tak já myslím. Myslím tím lockdownem. No tak jasně, ale jako věřte mi, že my se nedáme jen tak odstrčit, SPD je silnou stranou, teďka máme, jak už musí uznat i ty mainstreamový průzkumní agentury, tak nám dávají dvouciferní preference, takže my se chceme, my budeme bojovat o naše místo tak, abychom mohli být součástí nějaké vládní koalice, abychom mohli prosadit náš program, takže my nejsme ve fázi tady prostě, abych komentoval nějaký zoufalý výkřiky, my jsme ve fázi, že bojujeme o vládní účast, abychom mohli naplno prosadit program nejenom na české, ale s našimi partnery, o kterých jsem hovořil, na celoevropské úrovni. Prostě to je ambice SPD a my v těch strukturách jsme, v těch evropských, ale jako v těch vlastenských evropských strukturách a pojedeme dál. Budete to mít, Tomio, velice těžké, protože podle politologů to vypadá, že se Andrej Babiš přece jenom domluví s ODS, že tam se chystají nějaké změny, ale ono to podle všech předpokladů dohromady 101 nedá, protože i teďka poslední výzkumy ukazují, že ano, oslabuje, ale ona ani ODS na tom není příliš dobře, takže tam bude muset vzniknout trojkoalice. A protože je tam známá velká animozita Andreje Babiše a Ivana Bartoše, tak nepředpokládají politologové, že by tam došlo k té koalici, ale spíš se kloní k ODS. A teď je tady veliká otázka, jak by se zachovalo SPD, kdyby dostalo nabídku jít do vlády do trojkoalice s ANO a ODS. Tak, musím říct na rovinu. Hodně diskutovaná otázka mezi námi. No, tak já to slyším poprvé, se přiznám, tak to asi bylo diskutované tady u vás, já jsem to nikdy neslyšel. Na Facebooku. No, tak aspoň víte, že se trošku liší tady v tomto konkrétním tématu, se liší ty diskuze trošku na Facebooku a o té reality, ale o toho jsem tady taky. No právě, proto se na to ptám. Bychom si to všechno vysvětlili. Já jsem to nikdy neslyšel, tohleto. A musím říct, že jsem u jednání prostě mluvím. Oficiálních tedy. No tak. Ani neoficiálních. Já jsem, tak o těch neoficiálních je víc, že jo, když se prostě bavíme, že sedíme spolu ve sněmovně, tak předseda ODS sedí vedle mě přímo, že jo, v lavici. Takže je pochopitelný, že si občas popovídáme, protože když tam sedíme hodiny vedle jasně. sebe, to není, že bychom si sedli vedle sebe, ale my jsme byli usazeni vedle sebe. Na základě zasedacího pořádku, protože on je taky místo předsedou sněmovny, že jo. No, takže samozřejmě i neformálně spolu občas promluvíme, no tak když se něco děje někde, tak prostě si to zaglosujeme, že sedí vedle mě hodiny a z druhé strany sedí pirát zase, že jo. Takže jako zase nejsme z ledu, že jo, takže si prostě promluvím i s ostatními vrcholnými politiky z jiných stran, tak teď jsme tam spolu, že jo, tak ale od toho jsem přeci v politice, abych přeci s ostatními mluvil, že jo, abych věděl, kde jsou ty mantinely, jak můžeme co nejvíc prosadit program a kde se dá jednat a o čem, že jo, to je moje práce přímo, že jo, naopak jenom hlupák by se s ostatními nejednal, protože vždycky může být nějaká skulinka, kde v budoucnu můžeme prosadit program SPD, že jo, takže jenom k té tvý otázce, upřímně asi programově neumím vůbec představit koalici s ODS, to budu upřímnej. Protože, já taky ne právě. Protože ODS je strana a potvrdila to i tím, že šla teď vlastně do voleb do koalice, v koalici s KDU, ČSL a s TOP 09. To je strana, která je v podstatě protivlastenecká, to je strana, která je prounijní,
to je strana, která v podstatě chce už přijímat euro, protože mají tam TOP 09, KDU, ČSL, museli na to kývnout už na ten program. Takže tam je tak velký programový rozdíl a upřímně řečeno, ODS má i teď mají vlastně souzený politiky za korupci ČSSD. Připomenu, je to v kauze ROP Severozápad, regionální operační program Severozápad, kdy politikům ČSSD a ODS teď aktuálně u soudu hrozí až 16 let vězení. Slyšíte dobře? Ne 1,6 roku, anebo 6 let. 16 let, to je neuvěřitelný, že tam se rozkrádali 100 milionů. Ano, 100 milionové dotace a miliardové dotace. Neskutečné částky, takže já si vůbec neumím tohleto jako představit. Jo, já si umím představit, že ODS podpoří jakákoliv jiná strana nějaký návrh SPD. Umím si ještě představit to, že když bude tam nějaký programový průsečík a bude mít stejný programový bod s dalšími stranami, takže si proto všichni zvedneme hlas, protože já na rozdíl od toho demobloku, který řekne, no to je ta strana, tak to ne, a nehledě na to, že ten návrh je dobrý. Tak já jsem sliboval, že když půjdu do politiky, a to už se netýká vůbec ODS, ani jo, to se týká všech stran, ale když to bude návrh, který my máme v programu, tak proč bychom si ten návrh vzájemně nepodpořili? No právě. Jo, protože cílem je prosadit program a ne politikaři. Já myslím, že lidi toho politikaři mají dost, ale koalice, to si vůbec neumím představit. No tam právě, jsou takový programový rozpory a i to jejich korupční pozadí, to přeci není snad vůbec možný. Jo. To já si neumím představit. Na další otázku jdeme, já jsem rád, že to říkáš, já si to taky totiž neumím představit. No, ale uvidíme. Tak jsem to psal, odpovídal těm lidem na, no jasně, na ty jasně, otázky. Ale uvidíme, teďka by to nevyznělo špatně. Ne, že uvidíme, že z koalice ODS, já jsem to nedořekl tu větu, ale uvidíme, jak prostě voliči rozhodnou, kdo bude mít kolik hlasů, no a třeba bude nějaká jiná konstelace a doufám, že bude, aby prostě šel náš program prosazovat. A uvidíme, s kým a jak, ale teda s ODS-kou to reálně teda moc nevidím, protože jsou takový rozdíly tam, prostě, že to je podle mě problém. Další věc, která zajímá naše posluchače a taky se o tom diskutovalo, i mi psali o tom maily, tak je otázka prodloužení toho nouzového stavu. Vy jste byli všichni proti tomu prodloužení toho nouzového stavu, já s tím naprosto souhlasím, je to neskutečná kravina, ale vysvětli posluchačům, že ten nouzový stav není jenom to, že nám zavřou tady polovičku v obchodu, aby si nemohli lidi koupit žárovku třeba, ale co to všechno znamená z pozice vlády, proč to ta vláda prosazuje? Jasně. Protože to je pro ně velmi výhodný, tak to vysvětlí prosím tebe, ty jako místopředseda sněmovny a zkušený politik, aby ty lidi to už jednou proždy pochopili, co to je nouzový stav. Já vám to samozřejmě vysvětlím stručně podrobně, že to všechno vím z hlavy, samozřejmě tyhle ty věci. Na úvod bych samozřejmě rád ještě řekl, že SPD na rozdíl od těch stran takzvaného demobloku, kteří se přidali teprve k SPD ohledně toho, že nehlasovali pro nouzový stav, protože my už jsme hlasovali po třetí proti prodloužení nouzového stavu a tenkrát jsme byli sami úplně. A oni, když viděli, že to SPD prochází a že voliči to kvitujou, tak se pak při dalším hlasování až přidali. Jo. Takže to jsou taky takový v úzovkách moc jako odvahy nemají. Jo. Ale chtěl jsem říct jednu věc, ale SPD na rozdíl od těchto stran navrhuje alternativu. Protože oni jenom řeknou, jako ne neprodloužit, teďka řekli, ale navrhli, co teda místo toho. V případě, že třeba tady máme starší nebo občany ve vysokém věku s chronickýma chorobama, kteří můžou být ohroženi. Jo? Ale těch ohrožených skupin je 17%, že jo, podle odborníků. 83% ohroženo není, to znamená, u nich má ta nemoc žádný, v podstatě buď bezpříznakový průběh, nebo s velmi lehkými, nebo s lehkými příznaky. Takže proto my taky říkáme, že by se mělo chránit těch 17% ohrožených a těch 83% prostě nechat žít a pracovat jen se základními opatřeními. A ta vláda na to neslyší a pořád dělá ty plošní opatření. A právě proto my navrhujeme, ne že ne nouzový stav a prostě a nechme prostě starý lidi na pospas. To jsme ani neřekli. My říkáme, udělejme novelu zákona o ochraně veřejného zdraví, protože tam právě chybí ta možnost, tam je to potřeba novelizovat tak, aby to šlo aplikovat právě, to jde i dneska mimochodem, dneska se epidemie například chřipky a další ty dosavadní řešily na základě tohoto zákona a řešily se úplně bez problémů a bez nouzového stavu. To znamená, my právě navrhujeme tu alternativu, vláda na to měla od jara v podstatě 10 měsíců už, my už o tom mluvíme nějaký 9 měsíců.
a přitom přijmout tu novelu trvá prostě, kdyby k tomu lidi nemluvili ve sněmovně, tak je to na hodinu. Jo, ale vláda prostě, Hamáček tenkrát s Babišem řekli nouzový stav. A pořád dokola nouzový stav. A teď, a to prostě, proto my to odmítáme do prodloužení, z toho důvodu, že to není zapotřebí, protože kdyby se udělala ta novela zákona o ochraně veřejného zdraví, tak vůbec není potřeba vyhlašování nouzového stavu. Problém je, a teď už odpovídám na tvoji otázku, proč vláda vlastně chce teda za každou cenu ten nouzový stav, když je tady jiná alternativa, kterou SP navrhuje, nikdo ji nerozporoval a všeobecně je to známá alternativa. No, protože nouzový stav umožňuje vládě udělat tři věci. Za prvé, umožňuje vládě dělat veřejné zakázky bez výběrových řízení. Přímo. A tady jde o miliardy. Aj. To znamená, oni si ukážou na dodavatele za jakoukoliv cenu v podstatě, jo, a můžou to dělat bez výběrového řízení. Aniž by sněmovna a poslanci do toho měli co mluvit. No tak hlavně to výběrové řízení je ze zákona, v případě, že ho musíte dělat. Jo, a normálně musíte dělat výběrové řízení, to znamená, musí být transparentní, ale když je nouzový stav, tak oni nemusí dělat výběrové řízení u veřejných zakázek. O tom to je. Jo, takže ono tak jako tak je to bez dohledu poslanců, ale tam to má zákonný mantinely. To znamená, když prostě vy musíte vybrat výhodnou nabídku a takhle, jinak je to prostě trestný čin a tak dále. Když je to v nouzovém stavu a ty zakázky lze dělat tím pádem bez výběrového řízení, tak v podstatě oni za to nemají ani žádnou trestní odpovědnost, když řeknou, ale to bylo v nouzovém stavu. Jo, tak jsme pospíchali. Třeba řeknou, jo, přitom nepospíchali a tak dále. Takže to je první problém, že dělají ve velkém zakázky, veřejné zakázky z veřejných peněz, a tady jde o miliardy, bez výběrových řízení. Jo? To je obrovský problém a samozřejmě máme s tím zkušenosti, co předvádí ČSSD s výběrovýma řízeníma z minulosti například a ODS, tak proto taky mají spoustu politiků, skončilo ve vězení. Jo? Druhým problémem je, který přináší nouzový stav, je, že vláda nemá za své jednání žádnou odpovědnost. A to je velký problém skutečně. Jo, to znamená, oni ať udělají jakýkoliv opatření i plošně a způsobí škody třeba svým chybným rozhodnutím, tak v podstatě oni nemají za to žádnou odpovědnost. Jo, to znamená, ani se s nima nikdo nemůže soudit. Jo, no může, ale to bude neúspěšný. Jasně. Jo, takže to je druhý velký problém. To znamená, oni nemají vlastně žádnou záklopku tím pádem. Samozřejmě vyhovuje to těm autoritářským tendencím, že jo? Ano, jo? Ano, ano. A třetí rozdíl, nebo třetí věc, která já vyjmenovávám ty tři nejzásadnější, aby to bylo jasný úplně, tak je, že v nouzovém stavu jsou omezena práva opozice. To spočívá v tom, že když je nouzový stav, tak tím pádem vláda vyhlásí takzvaný legislativní stav nouze a v tom legislativním stavu nouze vláda může ve zrychleném řízení v podstatě během jednoho dne, během několika hodin se přijímají zákony ve sněmovně, vládní většinou. A opozice nemůže ve stavu legislativní nouze navrhovat zákony. To totiž může pouze vláda. A jediné, co může opozice je, včetně SPD, že my jsme v opozici, že jo, že můžeme dávat pozměňující návrhy k těm vládním návrhům zákonům legislativní nouzi. To znamená, my v podstatě nemůžeme navrhnout ani alternativu kompenzací. V podstatě ani třeba, že bychom navrhli rychleji než vláda. My nemůžeme navrhnout ani ten zákon o ochraně veřejného zdraví v tom stavu legislativní nouze. To musí navrhnout totiž vláda. Takže vlastně jsou velmi omezena i práva našich voličů, když to tedy řeknu, protože my v podstatě, my bychom chtěli, a my SPD, že jo, chrlíme pořád různé zákony pro občany, tak my vlastně nemůžeme, to jsou všechno zákony, které ale předkládáme ve stavu normálního legislativního procesu. To znamená, na ně se třeba dostane za měsíce nebo třeba za rok. Ale my bychom taky chtěli ve stavu legislativní nouze přeci jako opozice předkládat alternativu vládním návrhům, aby jsme jim nastavili zrcadlo, aby občané mohli posoudit. Ale tak teď ten návrh SPD je lepší než ten vládní, teď ten je mnohem logičtější. A nemůžem, protože my nemůžeme jako opoziční strany v legislativní nouzi navrhovat. To může pouze vládní strany, nebo pouze vláda. To znamená, je to koalice a hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM. Takže to jsem tady vyjmenoval zásadní tři věci. V čem je ten legislativní stav je výhodný pro tu vládu? A znova zdůrazňuji, že kdyby se přijala ta novela o ochraně veřejného zdraví, tak v podstatě ty ohrožené skupiny nemusí mít obavu. Ale zároveň vlastně by tady nebyl vyhlášený nouzový stav, který v podstatě ji znejisťuje a způsobuje ty velké ekonomické problémy. Tak příklad nouzového stavu. My jsme tady už spolu hovořili před časem, že vláda, vy jste to navrhovali, omezit ty tendry v rámci úspory 100 miliard v rozpočtu.
tak nakoupila za 17 miliard bez DPH ty americké vrtulníky, no, které ano. Američani vyřazují. Tam už je smlouva. No. Tam už je smlouva, samozřejmě. Ale v rámci legislativní nouze najednou, a to pro mě bylo šílené překvapení, vláda vybrala českou státní firmu LOM, to je opravárenská firma, aby za 1 miliardu korun opravila v armádě všechny stávající ruské vrtulníky Mikoyan, MI. Pro mě je nelogické, jestliže dají 17 miliard za nové vrtulníky, tak teďka opravujou ty ruské, když předtím už věděla vláda, a vy jste to věděli taky, že třeba Poláci a Maďaři tyhle ty vrtulníky Mikoyan v podstatě modernizují, aby byly kompatibilní s NATO a nemuseli kupovat za 17 miliard bez DPH zbytečné vrtulníky. Takhle, já teďka nevím, mě to trošku překvapuje, tahle ta otázka, protože já jsem se na to dneska ptal, zrovna na to jsem se dneska ptal našeho poslance Radka Vícha, který je tam v podstatě jediný voják ve sněmovně místo předseda výboru pro obranu, a mi říkal, že to není pravda. Jako on mi říkal, že to není pravda a že tam miliarda na rekonstrukci těch ruských vrtulníků není. Takže je potřeba se na tohleto zeptat. Teda. Protože to psali mainstreamová média. Já jsem se to dočetl v mainstreamových médiích. No, tak on říkal, že to prej není pravda, že to tam je. Takže je potřeba se... Mě to samotného překvapilo, ta informace, protože vláda nechce rekonstruovat ty ruské vrtulníky. To udělalo Polsko a Maďarsko. Ano. Právě ty šli touhletou cestou, takže vidíte, že to je reálný. Naopak oni ještě ušetřili a takhle. Takže já v podstatě jsem se na to schválně zeptal, nebo dneska jsem to diskutoval s Radkem Víchem a mě by velmi překvapilo, kdyby on tu informaci neměl, protože to je hlavní odborník vlastně v podstatě na obranu, že jo, a je to vlastně celoživu. Tak teda mainstream uvedl fake. No tak možná uvedl nějaké informace, které ještě nejsou prověřené a které se zatím jenom diskutovaly. Já jsem se na to dneska ptal. To nevím, říkal, já to četl, jinak bych se to nedověděl, že? No, já jsem se na to právě ptal, protože mi to taky překvapilo, ta informace. A Radek mi říkal mi to dneska, že to není pravda. Takže je to otázka, ale Radek říká, že to není pravda. Tak. A on má přehled teda totální, že jo? Protože on má střední vojenskou školu, vysokou vojenskou školu. To celý život dělal na generálním štábu, nebo generální štáb v armádě dělal. A hlavně taky ve výboru pro obranu, že jo? Pak, když by byla miliardová investice na to, tak on to ví jako první a už to ví přes tíru hlavně, že jo? Už to ví předem, že jo? Že se něco takového chystá. Takže těžko se k tomu teďka vyjádřit. Jo, říkám, potřeba... já jsem to četl, takže se proto ptám. Jsem rád, že a já sám nejsem odborník, takže já jsem to diskutoval s Radkem Víchem, ale jak říkám, je to plukovník, jako je tam u toho denně, takže... Takže jdeme dál. Vy jste v najaře podpořili vládní sekeru, ten dluh kvůli koronaviru, a vy jste byli konstruktivní, v pořádku. Ale teď to bylo při tom prvním. No, to nebylo z toho důvodu, aby jsme byli konstruktivní. Ne, že jste byli konstruktivní. No, ale to se takhle nedá jednoduše říct, jo. My jsme to podpořili v okamžiku, kdy se ten deficit, v podstatě tam byl 200 miliard deficit, a my jsme to podpořili v tom prvopočátku, protože ta situace byla úplně nová. Jo, to bylo vlastně někdy v dubnu. Ano. A ta situace, že ten problém začal v podstatě v březnu. A samozřejmě nikdo jsme nevěděli, jaký bude vývoj, co se děje. V každém případě vláda v podstatě zavřela tady, vlastně omezila občany. A najednou se skutečně občani začali volat o pomoc, protože se tenkrát zavřeli se prostě provozovny. A jako teď. Ano, a tak dále. A prostě tě lidi přestali mít peníze, jako ty provozovny. Takže začal hrozný humbuk, jestli na to pamatujete. A protože jsme nikdo z nás ještě nebyli zorientovaní v té situaci, o co tady vlastně jde, že jo, zorientovali jsme se postupně a relativně rychle, jo, takže dneska těch informací už mám, nebo už od toho léta dál už těch informací máme mnohem víc, takže tenkrát v podstatě všechny politické strany ve sněmovně, ale mě celkem jedno, co dělají ostatní politické strany v tomto ohledu, protože máme svoji politiku a svůj program, tak jsme proto zvihli ruku, proto úvodní navýšení, protože skutečně bylo potřeba, aby stát něco dal na ty kompenzace. Protože tam byla skutečně volba, ještě opravdu neznámé mimořádně hektické situaci v dubnu, kdy prostě se tady zavřeli všechny provozovny, které byly do ulice v podstatě, a ty lidi neměli najednou, prostě neměli tržby, najednou zaměstnanci bez práce,
Takže jsme samozřejmě pro tenhle ten návrh hlasovali, aby jsme se s tím vůbec ten stát, přestože jsme opozice, se s tím rychle dokázali, aspoň se vypořádat v úvod, než se vlastně zorientujeme všichni, o co jde, tak nemůžeme nechat lidi na ulici přeci. Jo? No, ale v následující fázi, kdy už vláda zcela nedůvodně to prostě zvýšila na půl miliardy. Na půl bilionu. Na 500 miliard, na půl bilionu, kdy vláda, už jsme se zorientovali v situaci a vláda odmítá škrtnout prostě nákupy nových bojových vozidel v Německu za 52 miliard, přitom prostě oni chtějí lít peníze do německé mnohem bohatší ekonomiky, kde mají vyšší platy, místo aby ty peníze se nalily do české ekonomiky, prostě protože si to tam Andrej Babiš domluvil, že ho nechají v klidu výměnou za střet zájmů, že jo, taky si všimněte, že má od Merklové klid už asi 2-3 měsíce, ale prostě jako to takhle nejde, jako nás obchodovat jako Českou republiku, nás 10 milionů občanů, my s tím prostě nesouhlasíme, protože já vím, že potřebuje dotace pro svou firmu a Agrofert dostává miliardách ročně, že jo, ty dotace, aby ten Agrofert nepřežil, ale prostě přeci není možný výměnou za to obchodovat prostě občany České republiky, jako jak by se ti 52 miliard hodilo teďka naší ekonomice, našim potřebným lidem, jako našim zaměstnancům, živnostníkům a hlavně naší ekonomice, aby se to rozhýbalo naopak zakázkama pro české firmy, které mají český zaměstnance a prostě rozpohybovalo by se to a tak dále, tak dále. Dá to jako kompenzace našim lidem potřebným. Takže my už jsme potom navrhli kompletní balíček úspor, když jsme to viděli, včetně prostě snížení peněz solárním baronům, zrušení inkluze ve školství, že jo, a naopak podpory speciální škol. Dále jsme tam navrhovali zrušení výplat politickým neziskovým organizacím. To jsou například ty proimigrační neziskovky, jak jsme taky odhalili přímo. Premiér Babiš sliboval, že se na to podívá, my v přímým přenosu sliboval před dvou měsícema na to, proč vláda pořád vyplácí peníze té neziskovce s názvem Organizace pro pomoc uprchlíkům, která ještě žalovala Českou republiku ve jménu nelegálních afgánských migrantů a vysoudila, ještě soud jim přiklepl těm nelegálním afgánským migrantům 180 tisíc korun na jednoho z našeho veřejného rozpočtu. A tuhle tu neziskovku platí vláda, to je úplně neskutečný, co předvádí tahle ta vláda. No a oni to odmítají škrtnout, my jsme řekli škrtněte to a prostě přesuňme to ke slušným lidem, no. A takže my jsme představili balíček úspor v hodnotě až 200 miliard korun. No a protože Andrej Babiš to odmítá škrtnout, tyhle zbytné výdaje. No a my jsme chtěli, aby to škrtnul tyhle položky a přesunul to k našim slušným lidem. Tomu bychom rozuměli. Jo? On to neudělal, tak jsme ten rozpočet nepodpořili, protože my na jednu stranu podporujeme a i díky našim hlasům dostali teďka důchodci 5000 korun. To je i díky hlasům SPD, protože Andrej Babiš nemá většinu ve sněmovně, jako jo, takže tam byly potřeba i hlasy poslanců SPD. Díky našim hlasům, i díky našim hlasům se budou zvyšovat důchody příští rok. I letos se teda zvyšovali i díky hlasům SPD. Invalidní a starobní, omlouvám se. Teď jsem se zakuckal. Ale takže na jednu stranu my podporujeme zvyšování důchodů, zvyšování podpory rodin s dětma a tak dále. Ale na druhou stranu od nás nikdo nemůže chtít, abychom hlasovali pro rozpočet, který podporuje takovéhle věci. A to ani nemluvím o tom, že vláda vyslala teďka aktuálně, těto dva měsíce zpátky, vyslala za 380 milionů, slyšíte dobře, za 380 milionů vyslala vojáky do střední Afriky, české vojáky, vyslali je do Čadu, Nigeru a Mali, aby tam bojovali v bojových kmenových válkách islámských kmenů ve francouzském zájmu. A to je teďka dva měsíce stará věc. Proč? A my říkáme, těch 380 milionů dejme do české ekonomiky, dejme je k českým potřebným občanům. Jako prostě to je neuvěřitelný, takže to jsou ty důvody, proč my jsme ten rozpočet ve finále nepodpořili, protože na jednu stranu podporujeme ty dobré věci, co tam jsou, ale na druhou stranu rozhodně nemůžeme podporovat takové věci, když vláda prostě zadluží republiku kvůli tomu, jenom kvůli tomu v podstatě takovou horentní částkou, že odmítá škrtnout tyhle ty nesmysly, které vůbec ani českým občanům nepřináší. To prostě takhle nejde dělat. No a tentokrát prošel rozpočet, vy jste hlasovali všichni jako jeden muž a žena proti tomuto 320 miliardovému schodkovému rozpočtu a prošel v
podstatě jenom díky hlasům KSČM, které ústy svého předsedy nejdřív křičelo, že to nepodpoří v případě, že nebude sebráno z rezortu obrany 10 miliard a nepřesunuto do jiného rezortu. A ono to udělala, vláda to udělala, aby ten hlas těch komunistů získala systémem, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Tak jak to tam bylo s tím, že to dali do té rezervy, že jo? Tak k tomu hlasování, abych řekl ještě dvě věci a samozřejmě tohle toho komentuju. Zaprvé mě teda překvapilo hlasování těch tří přeběhlých poslanců do Trikolory, nebo dva tam byly zrovna, protože když se hlasovalo o našem pozměňujícím návrhu, o návrhu SPD, aby se ponížily peníze pro Evropskou unii a přesunulo se to k potřebným lidem, tak oni nehlasovali pro. Oni to nepodpořili. No, takže vidíte, jaká je skutečnost u politiky Trikolory. Takže oni proto nehlasovali prostě. Takže vidíte, jak to s nimi ve skutečnosti je. Takže my jsme chtěli snížit peníze Evropské unii a přesunout to k našim potřebným lidem a oni nehlasovali pro. Jedna věc. Druhá věc je, že bych při této příležitosti ještě bych jenom poprosil tady posluchače a občany, protože ti naši nepřátelé, ti, kteří chtějí škodit SPD a hrajou si na vlastence, přitom nám jenom šíří o SPD fake newsy a různý lži, tak neustále šířili v rámci těchto hlasování lež, že prý to a to hlasování neprošlo z toho důvodu, že tam poslanci SPD nebyli v plném počtu. Je to neskutečná podpásová lež těhletí různých rádoby vlasteneckých různých skupinek, protože všichni ví, že poslanecká sněmovna už asi 2 nebo 3 měsíce hlasuje z důvodu vládních opatření v polovičním počtu. To znamená, poslanci všech stran tam musí být v polovičním počtu. To znamená, pochopitelně nás je, to znamená, za SPD je tam 10 poslanců, to vychází z 19. To znamená, až záměrně dokola pořád šířili ti naši nepřátelé, ano, z těch rádoby vlasteneckých kruhů. Schválně šířili, ano, lži, pomluvy pořád na SPD dokola. Lži na lži, že SPD tam nebylo v plném počtu a že flákáme práci a že nechodíme do práce. Pořád jenom lhali dokola. A mě opravdu mrzí, že někteří občané tomu jako podlehli. My jsme to samozřejmě na našich sociálních sítích vysvětlovali a vysvětlili, doufám. Já to vysvětluju tady pořád taky. Prostě, jako já jsem vás chtěl poprosit všechny, nevěřte prosím těm lžím a pomluvám, co lžou ty lidi o SPD. Tihleti rádoby, a bohužel to jde z rádoby vlasteneckých kruhů. Bohužel. Bohužel, protože místo, aby jsme spolupracovali, místo, aby jsme táhli za jeden pro vás, já opakovaně jsem vyzýval všechny vlastence a vlastenský výši občany, aby podpořili tu nejsilnější stranu, která v podstatě po krajských volbách se ukázalo, že jediná strana, která má reálnou šanci na zvolení do sněmovny, je SPD. Tak prosím nás podpořte, protože je potřeba, aby prostě tady neměli úspěch Piráti a ODS a tyhle ty strany, které podporují prostě euro a podporují migraci a nebo tady kradli prostě už 30 let. A opravdu my bychom teďka potřebujeme se spojovat. Jo? To znamená, chtěl jsem říct, že jakékoliv ty skutečné pravdivé informace o tom, co dělá SPD, o našich názorech, máte vždy na mém facebookovém profilu. Vždy jsou na mém facebookovém profilu, nebo na mém Instagramu, a nebo na mém YouTubeovém profilu, případně na Twitteru, ale Twitter tam jde dát jenom krátkou zprávičku, proto se nemůžeme rozepsat. A nebo na našem webu www.spd.cz, tam každý den jsou aktuality, skutečné informace. To znamená, když někdo šíří pomluvu a lež o SPD, tak jenom mrkněte na můj facebookový profil, nebo na náš web, nebo prostě na můj Instagram, nebo na YouTube, tam jsou pořád videa, kde vysvětlujeme všechno. Tam určitě v nějakém příspěvku, já vím, že těch příspěvků je tam několik denně, ale se k nějakým těmhle těm hlavním prostě případům my se vyjádřím se k tomu dřív nebo později a tam to máte. Ale v každém případě chtěl jsem vás poprosit o to, věřte mi, protože já jsem nikdy nezradil program. Vždycky, když něco takového je, tak to má nějaký důvod, jo, a nenechme se rozhodit těma nepřátelama SPD. A co se týče toho hlasování KSČM, no tak to mě jako opravdu nemile překvapila KSČM, budu upřímný. Protože SPD na rozdíl od KSČM, a je to evidentní po tom hlasování,
tak my si vážíme české armády. My podporujeme i české vojáky, my podporujeme i domobranu, my podporujeme i aktivní zálohy, my si velmi vážíme vojáků. Ale to, co ale SPD přeci kritizuje, nejsou vojáci armáda. To jsme jim nedělali, my naopak podporujeme. Podporujeme i bezpečnostní složky a složky záchranného integrovaného systému. Co bychom bez nich dělali? Bez zdravotníků, policistů, no tak bez prostě hasičů, bez prostě i vojáků. Ale to, co přeci my kritizujeme, je, že chceme změnu koncepce armády České republiky. A to je něco jiného. Ale hned se vrátím té KSČM. Takže my chceme, aby ta koncepce armády byla, aby její prioritou byla obrana území České republiky a našich občanů. A nikoliv zahraniční bojové mise v Afghánistánu v americkém zájmu. Ještě notabene, když i členské státy NATO už vojáky některé stáhly z toho Afghánistánu, například Francie stáhla. Takže my v tom Afghánistánu vůbec být nemusíme, to je lež tady vlády. Je to jenom politické rozhodnutí vlády, protože tam vůbec nemusíme být v tom Afghánistánu, když tam nebudeme chtít být. I například Kanada stáhla, že jo? Ano, Kanada taky stáhla. Jo, takže to vůbec není tak, že tam musíme být. Jo, to je jenom vláda prostě servilní vůči prostě Washingtonu a vůči politice Bruselu. No a KSČM, právě takže na rozdíl od SPD, kdy my chceme, aby se místo těch drahých zahraničních nákupů, aby se modernizovala česká výzbroj a na tom by právě participovaly už české firmy s českými zaměstnanci, které platí daně v České republice, takže by se nám to vrátilo. Nikoliv, že vláda lije peníze 6 miliard na francouzský díla, 50 miliard na německá bojová vozidla. Teď v krizi? No to snad není normální. Kdy to můžeme klidně minimálně odložit ty nákupy. Ne. Ale KSČM, ten její návrh bylo, vyvíz těch 10 miliard mimo armádu. Jo, a to my jsme nemohli podpořit rozhodně. KSČM nás zažádalo o podporu. My jsme říkali, no to ne, teď vy navrhujete něco jiného, než je politika SPD. Teď vy vysloveně vlastně vrážíte armádě v podstatě nůž do zad. Protože vy místo, abyste modernizovali stávající výzbroj a podpořili český průmysl a naši ekonomiku teď v krizi, o tom už jsem teďka mluvil, tak vy vyvádíte těch 10 miliard mimo armádu. Jako jo, to znamená, a ještě do rozpočtové rezervy, kde to lze utratit, Bůh ví za co. A už jsem o tom hovořil, že vláda si to může utratit za cokoliv. No, ale jak si přesně naznačil, tak ono to mělo další pokračování, kdy vlastně KSČM se ukázalo, že to byl dokonce úplně bezzubý návrh, protože oni si podmínili vlastně škrtnutí 10 miliard z kapitoly vlastně ministerstva obrany, potažmo armády, aby se vyvedlo 10 miliard pryč do rozpočtové rezervy. S tím ale, že KSČM je bohužel už tak slabá, že Andrej Babiš stejně už nehledě na KSČM řekl, hlejte, my to tam teda vyvedeme, ale stejně to tam pak postupně vrátíme. Ano. Takže já jsem vůbec nepochopil, proč to KSČM vlastně dělalo. Já myslím, kvůli voličům. No tak já myslím, že to právě, jak to pak proběhlo všema médiama, tak myslím, že i jejich voliči nestačili zírat. Protože v podstatě to bylo vlk se nažral, koza zůstala celá. Ano. Vlastně to bylo úplně prázdný gesto. A vlastně úplně nesmyslný gesto se ukázalo. Nakonec to podpořili, ten rozpočet. Ano, ale ty peníze se stejně tam vrátí zpátky. Vrátí zpátky, takže z jejich strany to bylo prázdný gesto. Ano. A my tam zbytečně nad tím v podstatě seděli, že jo. Jsme se tam museli pak všichni se bavit tam prostě do noci o tom. A v podstatě jenom to byla od začátku divadýlko, kdy prostě se ukázalo, že ČSSD a KSČM chtějí té vládě být za každou cenu, protože mají spoustu straníků píchlí ve státní správě a že v podstatě podporují tuhletu probruselskou politiku, kterou předvádí tahleta vláda, a já myslím, že je to takový smutný trošku, no. Jako ta zrada na tom programu. Vy jste se snažili prosadit novelu zákona o zdraví a to jste tam chtěli dát větu jednou. A to je trošku jinou, než navrhujete, teďka vláda navrhovala, ale to už jsme tady ze stolu teďka naštěstí. A vy jste tam právě říkali, a že by tam bylo mělo být napsáno v tom té novele, že občané, kteří se nenechají očkovat vakcínou, takže nebudou sankcionováni a postihováni. Tak, neprošlo to o jeden jediný hlas, ale Tomio, už jsem dneska četl, že, a říkal to nějaký lékař, epidemiolog, že je docela možný, že lidé, je návrh, aby ti lidé nosili nějakou primulku, jakože jsou očkovaní, ale ti lidé, kteří nebudou očkovaní, takže by nemohli chodit do MHD, do dopravních prostředků. No to je přeci diskriminace jako hrom. Tak tohle to taky rozeberu, že samozřejmě mám o tom podrobný přehled. A
Tak já to vezmu odzadu teda. No tak, to neříká jenom nějaký lékař, ale předminulý týden v rozhovoru pro server iDnes o tom hovořil ministr průmyslu Karel Havlíček. Havlíček. Pozor. A ten na otázku iDnesu, zda by nebylo možné podmínit určité typy služeb, třeba, cituju teďka, na otázku, zda by nebylo možné podmínit určité typy služeb, třeba posilovny, bazén, halové sporty nebo i ubytování na horách, nebo rezervaci v restauraci negativním antigenním testem, a mluvilo se tam i o očkování v tom rozhovoru, tak na to řekl, no jako není to vyloučené, že se časem touto formou půjde, jako jo, může to být jedna z variant, ale je to potřeba domyslet. Takže jako nezlobte se na mě, jo, a Havlíček ještě k tomu dodal, to mluvil o testech, a co se týče očkování dodal, že i očkování, a to tady čtu přímo, jako cituji, i očkování by mohlo být stupenkou k některým službám. Takže já jako opravdu právě vzhledem k těmto vyjádřením, a jak víte, tak my jsme vybojovali za SPD to, aby se opravdu v té úvodní fázi před těmi 14 dny jsme prostě utli tu debatu o tom podmiňování. Hmm. Byť nám to neprošlo jeden hlas, ale k tomu se hnedka vrátím, abych to ještě dovysvětlil. Takže my jako SPD trváme na tom, ostatně máme slovo svoboda i v názvu. Ale svoboda neznamená anarchie, znova říkám. Jo. Pozor, anarchie, to je něco jiného. To je zase pirát, jo? To je zase něco jiného. Ale svoboda, to znamená, my chceme, aby občané měli volbu. Protože dnes jsem zrovna mluvil, jsem byl na kontrole pravidelné u lékaře a je to primář, docent, a zrovna i on mi řekl mezi řečí, že ta vakcína je vyvinutá na rychlo. Takže oni to jako moc dobře ví. A já prostě chci, aby lidé měli volbu, možnost. Je to úkol ministerstva zdravotnictví a vlády, mají na to obrovský rozpočet, mají 50 milionů na tu kampaň veřejných prostředků, kterou si tam určili oni teda, aby oni přeci to je opravdu odpovědnost vlády, aby vysvětlili občanům pro a proti očkování. Nebo i pro a proti nějakého jiného záměru, který se třeba snaží prosadit vláda. To je standardní u každé vlády na světě. A to, že to vláda neumí lidem vysvětlit, a to, že vláda se i v tom vysvětlování opozdila, protože například v Británii a v Německu začali s tím vysvětlováním už v létě, pozor, tady vláda úplně zaspala, Andrej Babiš, SSD a KSČM, hnutí ano, tak samozřejmě občané už ty informace načerpali jinde a samozřejmě občané díky internetu mají informací spoustu a samozřejmě se ani nedivím, že se to vládě potom obtížně komunikuje, když vláda zaspala. Ale už nehledě na to, já říkám, že očkování má být dobrovolné. Naštěstí se SPD to podařilo aspoň na chvilku teda jakoby utlumit tu debatu. Teďka jinak, to nebyl zákon o ochraně veřejného zdraví, byl to zákon přímo účelový, byl to zákon přímo speciální na očkování o covidu, se jmenoval. A my jsme se tam snažili prosadit větu, tento pozměňující návrh připravila naše poslankyně Karla Maříková. A my jsme se tam snažili prosadit právě větu, že neúčast na očkování COVID-19 nesmí mít za důsledek omezení výkonu lidských práv a základních svobod ani hospodářských, sociálních a kulturních práv ve smyslu listiny základních práv a svobod ani jakékoliv jiné formy diskriminace jedince neočkovaného takovou očkovací látkou. A tento pozměňující návrh skutečně nám neprošel o jeden hlas. A už víme proč. No tak takhle, my jsme to věděli i tenkrát, protože já jsem v kuloárech sněmovny denně, že jo, takže jako... No ale my to nevěděli. Tak... No tam se teda jako dovíte věci, jo, ale od toho jsem tady a rád sem chodím a už se těším i na dotazy v druhé hodině, protože já samozřejmě, jako ta politika je v tomto hrozně zajímavá, byť ne vždycky radostná, že to, co se člověk dovídá na těch jednáních i mezi těma stranama a co tam slyším od těch vrcholných politiků, co se tam ve skutečnosti říká mimo kamery, to opravdu nestačíme zírat, ale já jsem tam od toho, abych jednal, abych to prostě utlumil nebo prosal naše programy. A tohle nám právě neprošlo hlas, protože my už jsme měli informace, vy jste Havlíček a další z kuloárů, jsme to měli z interních jednáních. Jsme to měli, protože my s tou vládou přeci taky jednáme, že jo? Já taky se scházím s Andrejem Babišem a mluvíme spolu, tak já musím mluvit se všema, že jo? To není, to je moje práce.
Vím, kam to směřuje ty jejich názory, vím, kde si berou příklady a kde se teda v uvozovkách inspirujou. A vím, že to hrozilo to podmiňování, vlastně ta diskriminace, a hrozí to skutečně, ta diskriminace občanů, kteří se odmítnou naočkovat. A tady nám to neprošel hlas. A zase je to konkrétní příklad, kdy proběhla hned potom antikampaň proti SPD, lživá antikampaň rádoby vlastenců, kteří říkali, že to neprošlo ohlas z toho důvodu, že tam nebyli všichni poslanci SPD. A co prej dělali, proč nechodí do práce. A my jsme znovu náš tým musel hodiny a hodiny vysvětlovat na Facebooku, že přeci se hlasuje už několik měsíců v polovičním počtu. Takže jsou poslanci všech stran v polovičním počtu, takže to neprošlo opravdu o ten hlas. A byl to ohlas pirátského poslance Lukáše Černohorského, který jako jediný z pirátů odmítl hlasovat pro to naše usnesení. Dokonce i Piráty jsme přesvědčili, aby pro náš návrh hlasovali. On jediný proto nehlasoval. Zajímavé je, že těsně před tím hlasováním se tam stavil za nima předseda klubu Hnutí ANO Jaroslav Faltýnek. Ale já nevím... Pak mu asi no, slíbil. Tak já myslím, že ty jednání probíhají už předtím, ne? Jako jo, to jenom říkám jako zajímavost. Jaroslav Faltýnka bych v tomto asi nepodezříval, že bych tam... Že by... Třeba ho pozve na kafe, co ty víš, třeba tam... No tak, že by tam před všemi plném sále něco sliboval, tam před plným poslaneckým klubem Pirátů, tak to individuálně poslancovi, tak to si myslím, že to zase, myslím, že nikdo není tak naivní, nebo... A tak ono si to domluvili předem a ono jenom říct, nezapomeň, co jsme si domluvili. Já nevím, no, já jsem se na to díval z dálky, takže... To má být legrace. Ale jako tohle nemůžu, jako já se snažím držet faktů, ale v každém případě to bylo o ten jeden hlas Lukáše Černohorského, poslance Pirátů, který nepochopitelně hlasoval jako jediný jinak než Piráti, kteří jinak ten náš návrh SPD podpořili a o ten jeden hlas to neprošlo. Takže znova říkám a jsem rád, že tady můžu vysvětlit, prosím vás, neprošlo to kvůli tomu, ne, že to neprošlo kvůli tomu, že tam nebyli všichni poslanci SPD, že my jsme tam byli přesně všichni v tom počtu, který jsme směli být. Takže zase, ale bohužel to neprošlo právě o ten jeden hlas a hlavně to neprošlo kvůli hlasům zase ANO, ČSSD a KSČM. Takže to je ten problém. A proč to nechtěli tam? Cože? Proč to tam nechtěli? No, to já jako nevím, no. To já jako upřímně čo nevím, proč to nechtěli a to je samozřejmě problém. Takže takhle, no tak oni to tam nechtěli z toho důvodu, protože mají v plánu omezovat ty práva. Tak, to jsme si přeci řekli. Tak. Jo, takhle, teď mě zarazila ta otázka, protože já jsem to odpovídal. Protože to chystají omezovat ty občanské práva. A za to my bojujeme, jak můžeme. Samozřejmě, škoda, jsme v opozici, ale já myslím, že budeme bojovat, nebo my budeme prostě bojovat dál. Protože já sám jako se nemám v plánu nechat očkovat. Já taky ne. Jako, takhle, já upřímně nemám nic proti jako očkování jako takovému. Já taky ne. No tak, teď jsme dostali tetanus, mám žloutenku naočkovanou, mám, nevím, když jsem byl miminko, spálničky, takhle. Zarděnky. No to jsou desítky let prověřený očkovací lák. Desítky let, že jo. Prostě tam probíhal ten standardní vývojový proces, kdy běžný očkování se vlastně testují až 10 let. A ne několik měsíců. Jako to znamená. To znamená, teď takhle narychlo spíchnutá vakcína, ještě víme, dokonce mimochodem i Ivan David, náš europoslanec SPD a lékař, že jo, renomovaný lékař, tak sám upozornil veřejně na to, že i to výběrový řízení, i ta platba, i ten výběr, způsob vlastně té distribuce té vakcíny, takže prostě není košer, jako jo, a že opravdu, jak se to dělá právě v tom spěchu, tak se tam právě pod to, to je jako ten nouzový stav v podstatě, že jo, ty zakázky bez výběrového řízení, ano. Tak to právě není to úplně košer a jako je to velmi problematická záležitost, no. No, takže já říkám na rovinu, já jsem to dneska říkal i na ČT24, když jsem tam byl naživo v podvečer, jako pro nás je určitě to dobrovolný. Jestli se někdo chce očkovat, my mu v tom přeci nebudeme bránit, my ho nebudeme nějak kritizovat, to jsem vůbec nikdy nedělal. Ať se, nám se jednalo o to, aby lidi měli tu volbu. Jo, za to SPD bojoval, za tu svobodu. Jo? A pakliže se někdo nechá očkovat, je to jeho výběr, to je prostě svobodná volba. Jako jo, my u nás máme kteří říkali, že se nechají očkovat. Já vím, Jarda Foldina. Konkrétně třeba Jarda Foldina, protože říkal, že je ohrožená skupina z hlediska věku. Zase máme poslance, většina poslanců se podle informací nenechá očkovat, nebo drtivá většina u nás. Takže my jsme svoboda. Jo? Důležitá je možnost té volby.
Jo, aby jsme nikoho nenutili, aby jsme nikoho neperzekovali za to, aby jsme z nikoho nedělali občan druhé kategorie ne. Za to, že si nechce píchnout prostě do svého těla něco, co si není 100% jistý. Jo? A navíc, oni sami lékaři nevědí, protože máme tady druhý vír. Jo? Už se to přiznali, že už věděli od září. Ano. To jsem čet taky nedávno, až už od září věděli, že sem přijde jiný vír, než byl tady na jaře. Hmm. Takže oni tvrdí, že ty vakcíny jsou tak širokopásmové, že asi ze 40% obsáhnou i ten nový virus. Já bych chtěl taky ještě říct, to, co teda, proč taky máme my jako SPD tento názor, je taky to, že tady se vytvořila jakási mediální panika v tom smyslu, že ten covid je něco jako mor. Právě. Ale to přeci není. Ne. K tomu nemusím být lékař, stačí to vidět za těch 10 měsíců. Přeci je úplně co jiného, než kdyby tady byl v úzovkách mor a tady to kosilo to 100 tisíce lidí, prostě hlava nehlava. No tak to je přeci úplně jiná situace, než když je tady covid. Já to jsem to v žádném případě nebagatelizuju, ani jsem to nikdy jsem to nezlehčoval. Ale přeci už ivský studie říkají, že ohrožených je 17% populace a 83% vůbec je to kriticky neohrožuje, to znamená, mají buď bezpříznakový nebo průběh s lehkým příznakem. Takže je přeci úplně co jiného, když tady chce někdo prostě nutit někoho do vakcíny, která reálně ten vir ohrožuje 17% je ohrožených, 83% ne. A nebo když někdo nás chce prostě nutit, kdyby tady bylo něco jako alámor. Takže to je potřeba si jasně říct, že tady snad každý i laik vidí ten rozdíl, že jo. Takže kdyby to byl mor, který tady kosí všechno možný, tak přeci i my všichni k tomu asi budeme zase uvažovat jinak, než tady, kde prokazatelně víme, že většina populace ohrožena není, že jo. Takže to je přeci ten úvodní v podstatě rozdíl, jo, který je potřeba si říct, a právě proto taky řada občanů, kteří se nad tím zamysleli, tak právě ten rozdíl vidí. A právě proto je to vlastně terčem kritiky, i ty plošný, vlastně to za uzamčení té ekonomiky, no. Že lidi prokrachujou, přichází o zaměstnání. To je přeci ta pointa celé té diskuze, že jo? Tak. Že jo, občani, přeci to, že tady nějaký vir prostě existuje, ten vir tady, koronavir se tady pohybuje mezi námi, tak to prostě tady vidíme, ale tady je spíš problém v tom přeci, no upřímně řečeno, tyhle ty koronaviry, ty tady byly a budou. Přesně, jo, to je vlastně typ viru, který tady byl dokonce, že jo, ten tady byl a bude, jsou to různý typy, takže, ale otázkou je, do jaké míry ten daný typ koronaviru ohrožuje a do jaké míry plošně ohrožuje populaci, to je přeci ta otázka. A teď si vezmeme poslední otázka, krátká, abychom tu spožili přestávka. V roce 2018 byla epidemie chřipky, onemocnilo tehdy 963 tisíce lidí podle lékařských záznamů. V současné době za letošní rok onemocnilo 534 nebo 535 tisíc lidí byli pozitivně testovaní. No. Pardon, pozitivně. Tam těch 960 tisíc bylo nemocných. Byla to epidemie. Tady je 530 tisíc pozitivně testovaných. Z toho já nevím, kolik je nemocných a je to pandemie hodná udělání, uzamčení lidí doma, domácího vězení, lockdownu. No samozřejmě. Když ta smrtnost je přibližně stejná, jinak z vlastní zkušenosti covid u takhle lidí ohrožených skupin, jako jsem já, žádná sranda není, já jsem měl strašlivý průběh, jo? Ale přežil jsem to. Takže co ty rozdíly takovýhle v těch číslech? No tak pochopitelně máš pravdu, proto my taky říkáme a jsme v tom zatím osamocení, ale já se zatím stojím, že vláda by měla, proto říkám, udělejme novelu zákona o veřejném zdraví, soustřeďme se na ochranu ohrožených skupin a těch ostatních 83% populace nechme prostě žít a pracovat při základních opatřeních. To my říkáme, já myslím, že i čím dál víc lidí to vidí, že ten náš postoj, který už razíme teda skoro půl roku, ano. Tak zkraje celkem osamoceně a museli jsme i za ten náš postoj bojovat. Teď se to ukazuje, že je to skutečně alternativa, že to je ten postoj, který je tím řešením, protože vlastně
Vláda, jediný způsob, který vláda má na řešení situace, je nekonečný nouzový stav. No právě. No a to přeci není možný, protože v nekonečném nouzovém stavu v blízké době už jsme na okraji ekonomické propasti, vlastně no. Máme skoro bilion korun deficit. A tak vlastně, když zastavíme takhle ekonomiku, tak vlastně přestanou být peníze i na sociální a zdravotní služby. A to si musí uvědomit všichni zastánci nouzového stavu. Že teď už je deficit za 2 roky skoro bilion korun. A to je hranice, teda navýšení, kdy stát přestane mít peníze a přestane mít možnost splácet už ten dluh. To znamená, ten, kdo říká dokola nouzový stav a kritizoval by náš postoj, tak zároveň ať dá odpověď na otázku, kde se vezmou peníze na zdravotní a sociální služby, právě například na ochranu těch ohrožených skupin. No nevezmou, ty peníze jsou jenom jedny. Protože my můžeme skončit jako Řecko, že už nám ani nikdo nebude chtít půjčit. To znamená, stejně ty peníze nebudou. Jo? A já vím, že ta státní kasa vypadá hodně vzdálená, ale já, protože jsem v té sněmovně, tak já ji vnímám už celkem blízko za ta léta. A nejsou to imaginární peníze. Skutečně to jsou reální peníze, o který ve sněmovně hlasujeme. A ty peníze dochází, nebo už došly respektive. No. Proto jsme, už je rozpočet za 2 roky, je to téměř bilion korun mínusu. No. Bilion korun, představte si to. To znamená, znova říkám, že ten, kdo říká, dělejme dál nekonečné nouzové stavy, a bohužel tu odpověď nemá ani Andrej Babiš a vláda, proto je to skutečně hodno kritiky, to je tento nekonečný přístup, tak je potřeba říct, tak kde teda vezmeme peníze na ty zdravotní sociální služby. Protože oni vlastně říkají, no my chceme tady plošně zavíráme, protože chceme dělat nějakou ochranu. No jo, ale na tu ochranu nebudou během blízké doby už peníze ano, žádné. Už nebudou mít ani ti chránění lidi peníze, protože je to tak? Dochází. Je to tak? To znamená, my skutečně musíme v souladu s tím, co říká SPD, proto my to říkáme, nemůžeme dneska už oddělit zdravotní péči od sociální a ekonomické situace. Teď jsme v situaci, že už to nejde oddělit vlastně. Jo? Vy to vidíte i na kompenzací, které dostávají už teď občané, kteří se ocitají v nouzi kvůli z důvodu vládní opatření. Už na to nejsou taky peníze taky dostatečný. To znamená, kam ty lidi půjdou? To znamená, oni se někde zadluží u nebankovní instituce, protože bankovním nepůjčí, jako jo, nebudou mít na nájmy, přestanou splácet, skončí v exekucích, stát nebude mít ovšem peníze, aby jim pomohlo. Teď se blíží úplná katastrofa. Proto já říkám, znova opakuju, proto ten náš názor, my si zatím stojíme a má to hlavu a patu a jsem rád, že i už významní epidemiologové taky podporují tohleto, nebo respektive my čerpáme z jejich informací, co týče epidemiologie a ekonomika, to si zase máme na to své experty a názory. Tak je potřeba nechat tu ekonomiku opravdu fungovat. Jo, aspoň základním způsobem jí fungovat, protože jinak se blíží do katastrofy. Proto jsme říkali, že třeba ty, dám příklad, jo, já vím, že už je 20.02, tak já jenom krátký 2 příklady. Třeba, že zakázali lyžování. Teď na tom vleku mohl být třeba 1 člověk, nebo kdyby to byla 4 sedačka, tak na každý straně 1. Přeci, že pohyb na čerstvém vzduchu a sport na čerstvém vzduchu naopak posiluje imunitu. Jde tam udělat rozestupy. Restaurace, no tak i kdyby byl každý 4. stůl v provozu, aby mezi těma lidma bylo 5 až 10 metrů, tak pořád je lepší to nechat. Jo. I kdyby měla být zavírací doba v 9, jo, než to zavřít úplně, aby ty lidi měli práci, aby se ta ekonomika trošku točila. Jo. Prostě a chránit ty ohrožené skupiny. Jo. Tady vláda bohužel jako selhává, protože my jsme říkali a potvrzují to i ty renovaní epidemiologové, teď obvodní lékaři už měli dávno předepisovat na předpisy zdarma, aby si v lékárně vyzvihovali ty ohrožené skupiny respirátory. Dezinfekce se jim aby se jim dávali třeba předpis dostanou a zdarma to dostanou, vitamíny třeba a tak dále. Přeci i tyhle ty základní opatření ani po 10 měsících vůči ohroženým skupinám nefungují. Ne. A místo toho jsou ty opatření plošný úplně. Plošný a paradoxně ty plošný stojí ještě víc peněz. Jako jo. To znamená, kdyby se investovalo mnohem více do těch ohrožených skupin, tak paradoxně to přijde levněji. Jako než to udělat plošně, protože ta ztráta na té ekonomice je mnohem větší. To znamená, to jsou všechno takové jako logické opatření, které týká se to i těch obchodů. Prostě vláda nechá otevřený nadnárodní hypermarkety, který vyvádí peníze do zahraničí a daní v zahraničí. Prodávají textil boty v těch hypermarketech a český malý obchody s českýma živnostníkama a zaměstnancema se stejným sortimentem nechá zavřít. Jako to prostě, jako opravdu, jako
To je prostě jasné, že je tam lobbying těch nadnárodních korporací a ty Evropské unie. To si jinak neumím vysvětlit, že v malým obchodě si přeci pohlídá ten majitel nebo ta prodavačka toho jednoho nebo dva zákazníky mnohem lépe, než v tom nadnárodním hypermarketu. To nemá už vůbec žádnou logiku. Ne. To znamená, skutečně já upozorňuji na to, že je potřeba ten nekonečný nouzový stav, není řešení. A zároveň to SPD tady plně navrhujeme plnohodnotnou alternativu, jak se s ním vypořádat tak, aby zároveň docházelo k ochraně těch ohrožených skupin a zároveň ta ekonomika šlapala a ten život nějakým způsobem fungoval. Tak, vážení přátelé, to byla první hodinka povídání s Tomem Okamurou. Za 4 hodinky už dostanete prostor vy s vašimi telefonáty a SMS-kami na čísle do studia Beta 731 720 756. Tak máme po přestávce a já ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Tomio, ahoj, ještě jednou, dobrý večer. Ano, dobrý večer tobě i posluchačům a těším se na otázky. Tak a já s nima hned začnu. První SMS-ku. Jinak upozorňuji, tady byl člověk, který nám celou první hodinu volal zbytečně do studia, protože jak známo, tak 6 let, co dělám tyhle ty pořady, tak první hodinu se netelefonuje. Tak to je jenom pro toho člověka, který neskutečně chtěl furt volat. Teď mám první otázku. Dobrý večer, pánové. Chci jen ubezpečit pana Okamuru, že získává velkou podporu i u lidí, u kterých bych to nikdy nečekal. Hodně zdraví vám přeji, pánové, píše Michal z Brna. Takže to je i podpora, od kterých by to, je to volič SPD, tak nečekal. Tak děkuju moc a pozdravujte i ty lidi, kteří takhle by nás podpořili, přestože byste nečekal. A vám samozřejmě přeju všechno nejlepší a ať se taky příští rok daří. A ostatně to přeju všem posluchačům Svobodného rádia. A se vám ve všem hezky daří příští rok, že už se do nového roku neuslyšíme. Ano, to už se neuslyším. Tak, teď máme první telefonát. Dobrý večer, Vepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. A díky Bohu za našeho skvělého předsedu Tomáše Tomia Okamuru. Díky Bože za tebe, Tome. Aha, jsi skvělej, držím ti palce, chci ti popřát taky hodně štěstí do nového roku a já se chci jenom zeptat na ten selský rozum, jo, protože politika byla vždy o programu určité strany, jo, která šla do voleb a to úplně vyšumělo. Dneska se podporují strany bez programu a podporují se lidi, kteří vymysleli nějaký virus, protože není přírodního původu. Je to prokázaný, že to je umělé vytvořený virus. A proto se divím lidem, kteří podporují tuhletu globální válku, protože suverenitu, si myslím já, že suverenitu politici určitých států v Evropě ztratili a teď se jenom řeší... Pepičku, prosím vás, krátce, je tady vás moc. Ano, takhle jsem to chtěl říct, že prostě, že ta suverenita se vytratila a jak to vidí Tomio? Tak státu politická suverenita. Ano, díky. Dobře. Taky, nashledanou. Naschle. Tak děkuju ti za ten moc hezký dotaz, taky přeju všechno nejlepší. Tak určitě právě proto, to je právě cílem těch globalistů a i té Evropské unie, v podstatě udělat z těch všech evropských národů, který by suverénně uvažovali, který by hájili ty zájmy těch svých národů, tak udělat z nich takovýto stádo, tu jednotnou masu, která se potom dá pochopitelně lépe ovládat. Takže cítíš to úplně správně, jako že to takhle je a právě proto my nabízíme tu alternativu společně s Mattem Salvínem, s Marine Le Pen, s Gertem Wildersem a s dalšími, kterými, s rakouskými Svobodnými a s dalšími, všechny jsou u nás ve frakci a my prosazujeme ne izolaci jednotlivých národů. Naopak, my prosazujeme co nejužší spolupráci svobodných, suverénních evropských národů na základě vzájemné výhodné spolupráce. To znamená,
To je ten náš model proti tomu, to je vlastně bývalá EHS, v podstatě se dá říct, když to hodně zjednoduším. Ale než to ten dnešní centralistický model, kdy z jednoho centra z Bruselu, kdy prostě cizinci, kteří mluví cizími jazyky, nám vlastně přikazují, co tady máme dělat. Když sami víte určitě, že většina legislativy, kterou přijímáme ve sněmovně, je z Evropské unie. To není český návrh, to je z Evropské unie. Ty směrnice a nařízení. Většina už v České republice, nadpoloviční většina. To znamená, to přeci je úplně neuvěřitelné, že lidi, co s námi nemají nic společného, ani nemluví našimi jazyky, nám říkají, jak tady máme žít. A to prostě tak je a my proto uděláme maximum, aby ta spolupráce byla těch svobodných, suverénních národů. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Nekapale. Chtěla bych se jenom zeptat Tomia, kdo prosím vás z parlamentu bude trvat na tom, abychom v té nešťastné vakcíny, které ty rychlokvašky, které se sem jako dopravují, budou farmaceutické firmy garantovat jejich opravdu spolehlivost, protože co jsem dostala informace, tak mnoho lékařů teď právě brojí proti tomu, vzhledem k tomu, že se tam dokonce vyjadřuje, že vzhledem k tomu, že ten vir tak strašně rychle mutuje, že během 24 hodin dokonce, že se mění, jak je možné, že někdo tvrdí, že bude bezpečná toto vakcína. No. To je jedna otázka. Co pro to uděláte? Za druhé bych se vás zeptala, jestli byste byli tak hodní a když teda jako KSČ podpoří takovou, by řekla, šarádu, že si udělají jenom červený puntík za to, že 10 miliard se ušetří a ví o tom, že hned v lednu se vrátí jako panu ministrovi zpátky, tak to považuji teda za naprosto, bych řekla, výsměch. No, to je jedna věc. A ještě by mě zajímala jedna věc, prosím vás, za to bych chtěla pro vás, když máte vy vaše pořady s hosty na vašem, jako máte nějaký soukromý kanál, tak když tam máte hosty, tak mají tak špatně dané mikrofony, že jim není rozumět. Panu doktoru Davidovi nebylo vůbec rozumět. On mluví potichu a tam teda to bylo opravdu nesrozumitelné. Tak jenom vás prosím, hosty, aby byli opatření mikrofonem, aby jsme vás mohli sledovat ty vaše projevy. Jinak, krásné svátky, zbytek, všechno nejlepší v novém roce, hlavně všem hodně zdraví. Mějte se pěkně, na shledanou. Tak děkuju moc, taky přeju krásné svátky, přeju také, ať se vám příroda daří. Takže v podstatě ta otázka byla jedna a týkala se bezpečnosti vakcíny. Tak to je přesně ten kámen úrazu, to je vlastně ta otázka. Přesně, a já vám na to odpovím. No tak ostatně už je to i veřejná informace, že ti výrobci nemůžou garantovat tu bezpečnost té vakcíny. Negarantují. Ano, oni ji dokonce negarantují. Oni to dokonce i veřejně řekli. Právě proto se vyjádřila český stát, česká vláda se vyjádřila přeci, že český stát bude hradit případná odškodnění spojené s problémy právě s vedlejšími účinky té vakcíny. Že ti výrobci to negarantují. To ale už proběhlo i médii. Byť to proběhlo tedy tak jako po straně, protože, nebo jakoby mimochodem, ale ano, tato informace je, a protože ta vakcína je tak rychle vyvinutá, že právě se nebylo možné otestovat ty vedlejší účinky jako u jiných různých vakcín, které se testují až 10 let. To je právě ten problém, bych řekl. Právě proto, znovu jenom, já jsem dneska zaznamenal zase štvavý článek, to je takový ten web, mě to vyskočí občas monitoringu, Forum 24, to je ten bývalý šéfredaktor Blesku, ten Šafr, který neustále poštvávají proti všem vlastencům a napsali úplně lživý článek, už jsme to samozřejmě předali advokátovi, kde za A tam v závěru psal, že jsem vytuneloval úsvit, což už ale dvakrát prošetřila policie před šesti lety a zjistili, že jsem nic nevytuneloval, že to byla celý lež jenom, aby mě odstranili z politiky. Takže to už jim právní napíše, aby to zanechali tohleto těhletě lží. Ale nadpis měl, Okamura štve proti očkování. Ale my jsme přeci neštvali proti očkování. My chceme dobrovolnost a chceme bezpečnost. My chceme pouze dvě věci. Bezpečnost a dobrovolnost. A na to máme přeci právo. No, takže jestli ten server tady lobuje za nějaké zájmy nadnárodních farmaceutických firm, no tak on je to pro unijní server, že jo? Takže
Takže to bych se nedivil. Ale ta bezpečnost, já vám na to odpovídám. Ano, to nikdo negarantuje a negarantuje to ani sněmovna, protože to se ve sněmovně, ano, to se projednávalo v zákoně o tom očkování, jak víte, tak nám neprošel ten náš pozměňující návrh a vláda nás tam převálcovala společně s KSČM, protože hnutí ANO, ČSSD, KSČM spolu se stranami demobloku to tam převálcovali, takže my jsme tam zase zůstali trošku osamocení, tak doufám, že za 9 měsíců jsou volby do sněmovny. To bych chtěl připomenout, jsou klíčové volby do sněmovny za 9 měsíců, jak zveřejnil teďka předevčírem pan prezident Zeman, tak mají být první víkend v říjnu, by měly být, takže už víme přesně, kdy na jaký víkend se máme nachystat. A prostě doufám, že SPD posílí, tak jsme měli necelých 11% v posledních volbách do sněmovny, 10,67 jsme měli, tak doufám, že to nějaký procento posílíme. Zatím to vypadá dobře, už nám dvouciferný výsledky nám dávají i ty průzkumní agentury, které jsou proti nám jinak zaměřený, takže už to nemůžou tutlat úplně. A pojďme do toho, ať máme co největší hlas, ať můžeme to prosazovat přesně tak, jak si tady říkám na Svobodném rádiu celou dobu. Takže ta bezpečnost bohužel garantovaná není, ale my proti nikomu nepoštváváme, proti očkování my říkáme dobrovolně, ať se každý občan rozhodne, jo, a nechceme, aby nás tomu nikdo nutil, nebo aby někdo omezoval práva a svobody občanů zaručených ústavou, když se dobrovolně rozhodnou se neočkovat. O to tady jde. Tak mám tady, musím střídat telefon a SMSku. Zdravím. Je možné se očkovat třeba i na vlastní náklady konkurenčními vakcínami? Ptá se Lubomír Aymut. Například si tady hodně lidí, jestli si budou moct koupit třeba Sputnik 5 za vlastní peníze. Tak já teda nejsem na tohleto téma odborník, takže čistě laicky z toho, co vím a z toho, co vím, jak jde a jak funguje. Já si myslím, že to možné být nebude oficiálně. Já taky myslím. Protože lékařské, jakékoliv léky vlastně podléhají schválení Státního úřadu pro kontrolu léčiv. Bohužel tady je výjimka u těch vakcín. Tady to skutečně nestalo a to taky bylo předmětem naší kritiky mimochodem, ale to je jako na vládu hnutí ANO, ČSSD a KSČM, jako když hrách na zeď hází. My jsme říkali, tak ať to aspoň prověří ten SÚKL. No to je zkrátka toho Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Že tady to přeci prošlo jenom certifikací orgány Evropské unie. Že jo, to je potřeba si zdůraznit. Takže tady je to certifikovaný jenom Bůh ví kde v Evropské unii. A jenom na základě této certifikace je to vlastně distribuováno v České republice. Takže ani náš národní orgán vlastně neměl příležitost to prozkoumat a příležitost vlastně to prověřit. Na to bych chtěl taky upozornit, že je velice zvláštní situace. Ale v každém případě, takže já si myslím, že takhle, jestli si to někdo asi doveze v zavazadle a sám si to píchne, no tak tomu asi nikdo jako nemůže zabránit. Jo, to si myslím, že jak mu v tom může někdo zabránit. Jo? Ale aby byla oficiální distribuce, to musí být schválený skutečně, tak to musí vláda v podstatě schválit, musí to schválit minister zdravotnictví, potažmo ten Státní ústav pro kontrolu léčiv a je to za posvěcení vlastně vlády. Vláda by se mohla vymezit proti tomu, ale tohle téma vůbec, toto není vlastně legislativní agenda, která probíhá v poslanecké sněmovně, takže poslanecká sněmovna na toto konkrétně bohužel nemá vůbec žádný vliv na to, která vakcína se jako zdali ten Sputnik tady bude nebo nebude. Jo? Zatím jsem slyšel, že to právě kvůli tomu SÚKLu, takže se tady s ním očkovat nebude smět. No, přitom tuším, že Maďarsko se tím... Maďarsko objednalo teďka další ano, várku ano. Vakcíny Sputnik 5. Přesně, jo, což je teda opravdu... Venezuela. No. Další stát, Saudská Arábie, Argentína. Celkem do 70 států světa už se distribuje Sputnik 5, ovšem do České republiky se distribuovat nebude. No a jak víme, tak Maďaři právě byli pod velkou kritikou vedení Evropské unie, protože ty si s toho udělali velký kšeft. Ostatně na to upozorňovali náš europoslanec Ivan David. Protože tím, že si objednali jinou vakcínu, než kterou jim direktivně nařídila Evropská unie, tak z toho bylo velký zase zle pro Maďarsko. A já vůbec nechápu, proč by si to Maďaři nemohli objednat. Teď je to snad suverénní stát stále ještě, byť už by si někteří přáli, aby prostě to suverénní stát nebyl. Ve vedení Evropské unie by si to přáli. A já myslím, že je to plná odpovědnost politická Maďarů a je to čistě jejich rozhodnutí, co prostě legitimně zvolená vláda, demokraticky zvolená vláda, jaké zvolí alternativy. Jinak k tomu výběru. Podle toho, co vím, tak si ani český občan nemůže vybrat tu vakcínu, kterou bude očkován. Oni budou tady dvě a teď se hlásí třetí. No. Bude Pfizer
a Moderna. No a podle mých informací si nemůže ten občan vybrat. Jo, ano. Prostě u toho daného místa nebo lékaře bude určitý typ vakcíny a vy, když to přijdete... To stane prdnou moje... Taky dostanete... Takhle, co mám informace, možná se to změnilo, ty moje informace jsou několik dní staré, co se týče této otázky, tak tam vlastně nebude možnost výběru. Jo, jako podle mých informací. Tak máme další telefon a dobrý večer. Jo, a jo, a ještě byla otázka, omlouvám se teďka posluchačovi, zdali je možné si to hradit. No tak ono to jde z pojištění toto, že jo, takže ty, který jsou schválená je, ta vakcína... Ne, on ta... tam posluchač psal, že by si to na vlastní náklady koupil. No tak to asi nikomu zabránit, zase nemůže otázky, kdyby na to přišli třeba někde na letišti, nevím. Co by to bylo, to teďka nevím. Nevím. Tak teď můžete hovořit. Haló? Ano, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Tomio. Pane Kapale, prosím vás, vy se sbíráte ty umístění těch kebabů v těch městech a tak různě, protože já jsem teď objevil ve Frýdku místku přímo na parkovišti Obi, jo, na Kuborské, kebab, jo, je tam se prodává kebab. Jako. Už jsou všude. Prosím? Už jsou všude. Aha, takže už to nezbíráte, jo? Protože vy jste říkal, že zavolíte... Ano, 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 jenomže to bylo ze začátku, jenomže teďka ano. Už mám informaci takové, že ty kebabárny jsou už i v malých obcích od 3 000 obyvatel, už jsou dávaný kebabárny. Jo, takže dneska už jsou kdekoliv, v každém pomalu, v každém tom, tady na Kladně se otevřeli další 2 nový kebabárny, takže tady a jsou tam Arabové. Takže... Ale vemte si, že to u Obi na parkovišti, jo, to už nevědí kam. No. Ano. To je strašný. A pane Tomio, prosím vás, já bych se vrátil kousek zpátky k Istanbulské smlouvě. Podepsali Klaus a Topolánek, to víme, že? Za Českou republiku. Naše zákony jsou... Ne, pane, mýlíte se. Ne. Klaus a Topolánek podepsali Lisabonskou smlouvu. Pardon, já mluvím, mám to napsaní, samozřejmě, že Lisabonskou, promiňte, s Lisabonskou, ano, Lisabonská není, jasně, promiňte, takže tu Lisabonskou. A ona je vlastně, naše zákony jsou podřazeny vlastně cizí mocnosti, protože Evropská unie to, že jo. A něco tak důležitého přece nemohou podepsat 2 lidé za nás, za všechny, nemá to náhodou být neplatné bez toho, aby se nás zeptali, třeba v referendu, pane Tomio. No a jinak bych vám chtěl do nového roku popřát úplně lepší a největší úspěchy a samozřejmě vítězství SPD ve volbách. Tak tady Istanbulské úmluvy asi řekne tady Vladimír. Takže Istanbulská úmluva poslouchá, doufám, pan v rádiu. Istanbulská úmluva zatím schválená tady u nás nebyla. O tom hovoří náš kolega nový, Zdeněk Jitra. No, ale vlastně ta otázka byla Na Lisabonskou smlouvu. A Lisabonskou smlouvu otázka zněla, že ji podepsal Klaus a Topolánek byl premiérem. A já podotýkám, prezident Klaus ji podepsal pod velikánským nátlakem jako poslední prezident v Evropské unii. Jako poslední. Čekalo se na nás. A jestli by to nebylo nemělo být podřízeno referendu, když 2 lidi podepšujou za celý národ tyhle tu smlouvu. Tak problém byl v tom, takže zdravím, děkuju. Problém byl v tom, že tady žádný zákon o referendu totiž není. Takže tady vyhlásila v podstatě vláda referendum o vstupu do Evropské unie, aby to prošlo jakoby demokraticky nebo demokraticky, aby to prošlo na základě prostě té kampaně, aby to prošlo jakoby tím referendem, aby to pak někdo nespochybňoval, a nebo tím referendem. A ne jakoby, ale tím referendem. A u té Lisabonské úmluvy tam v podstatě referendum nebylo, protože my ani nemáme žádné referendum, kterým by to mohlo projít. To je celý ten problém. A my... Na rozdíl od Irů. Ano, ano, na rozdíl... Od Francouzů. Přesně. A to jsme přesně u té otázky, proč hnutí SPD, je to jeden z mnoha důvodů, proč hnutí SPD prosazuje zákon o referendum. Mimochodem zase 3 roky jsme ve sněmovně a zase to ostatní strany blokovaly celý 3 roky, přestože měli ve volebních programech, hnutí ANO mělo ve volebních programech, že by teda byli pro referendum. Piráti to měli, ČSSD to mělo, KSČM to mělo, si to tam přidali někam tu větičku, jo, sice ne viditelně asi moc. No a vidíte, už máme 9 měsíců do voleb a zase skutek utek. Náš zákon o referendu tam leží 3 roky a ostatní ho blokují. No a jim tam právě vadí nejvíc, abych šel k věci, přesně ta větička SPD a že by občané mohli rozhodovat v referendu i o mezinárodních smlouvách.
A to jsme u toho, protože mezinárodní smlouvou je například Lisabonská úmluva by byla. Také tam máme, aby mohli rozhodovat o členství České republiky v mezinárodních organizacích, například Evropská unie, NATO a podobně. A to jim strašně vadí. Jo, to znamená, přesně je to ten problém, že kdyby tady byl ten zákon o referendu, který navrhuje SPD, tak by i navrhovaná Lisabonská úmluva by musela projít, i ta Istanbulská, tak by byla možnost na to, ne musela projít, ale občané by měli možnost vyvolat na to otázku referendum a rozhodnout závazným referendum. No a to je celý ten problém, takže samozřejmě ta Lisabonská úmluva tady platí, protože tady nebyla povinnost to odsouhlasit v referendu, ale my bychom chtěli, aby to v referendum tyhle ty zásadní věci byly. Když občané si sezbírají odpovídající počet podpisů, my navrhujeme 100 tisíc, tak by to posoudil ústavní soud. Zdali to není rozporu s ústavou ta otázka, což může být otázka typu můžeme vraždit, můžeme loupit, no tak to je v rozporu s ústavou, že základnou listinu práv a svobod, ale no a pak by samozřejmě proběhlo to referendum, no takže to je ten problém. Jinak co týče kebabu, ještě bych taky dodal, tady je, tak snad bych ještě úsměvně dodal, že kdyby to byl gyros, tak by to bylo celkem pro mě akceptovatelný, protože ten je řecký, že jo, takže, ale on je to skoro podobný. To je to podobný, ano. Jako, takže ono ten gyros, jo, ten jako není od věci, jako jo. Řecko máme rádi zajisté a určitě ho podporujeme v souboji s Tureckem, ale co týče kebabu, tak jenom připomenu zprávu Bezpečnostní informační služby, už je to tak 3-4-5 let, kdy napsali do zprávy, a pak se to nějak vytratilo už, jo, že tady probíhají podezřelé finanční toky právě z těch kebabáren směrem do těch, řekl bych, militantních nebo těch islamistických arabských zemí. Jo. Takže skutečně to je nebezpečí, je potřeba sledovat tyhle ty toky a určitě to je, ukázalo se, že to je i přímo už potvrzené bezpečnostní riziko. Já neříkám všechno, já neříkám všude, ale určitě někde ano, to je to jasné. Pokud jsou to Arabové, to jsou muslimové, tak ty mají přímo v Koránu přikázáno 10. díl výdělku věnovat ano. Aláhovi, to znamená tomu vedení těch muslimů, no. To znamená muslimskému bratrstvu, který je sice zakázáno, ale funguje. Tak a jdeme na další otázku. Pánové, přeji krásný povánoční večer. Pane Okamuro, dle mne je podraz na voliče, když se dáte dohromady s ANO, anebo i s ODS. Když já volím SPD, nedávám svůj hlas nikomu jinému, ani kousek toho hlasu. To je, jako byste si dal slanečka a lízal na něj zmrzlinu. No fuj, s pozdravem Zdenka G. Tak zdravím Zdeňko, nevím, jestli jsme se poslouchali v úvodu, ale myslím, že jste to myslela správně. Já jsem tady vůbec neřekl, že se dáme dohromady ani s ANO, ani s SPD. Já jsem tady nic taky neřekl, dokonce o ANO tady nebyla vůbec ani řeč. A u SPD jsem řekl, a u ODS jsem řekl, že si to nedovedu představit. Takže důležité je, aby rozhodli občané ve volbách, jak tu konstelaci vidí, kdo bude mít kolik hlasů, kdo bude schopný dát dohromady více než 100. A my samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme součástí nějaké přijatelné vládní konstelace byli, abychom mohli prosazovat co nejvíce náš program. Takže souhlasím s tím, že samozřejmě si neumíme představit nějakou konstelaci s protichůdnými programy. Myslím, že si to neumí představit ani oni. Já myslím, že ani Piráti si neumí představit konstelaci se SPD, my taky s Piráty si neumíme představit konstelaci nebo s ODS. To vám říkám na rovinu. Až proběhnou volby, důležité je, kolik budeme mít hlasů. Když to bude hlas, když to bude dostatek hlasů na to, aby jsme mohli být součástí nějaké vlády, tak bezesporu o možností té vlády budeme jednat. Protože sami vidíte a naříkáme tady v úvozovkách na to celá léta, že v okamžiku, když jsme ve vládě, tak můžeme opravdu prosazovat ten program s mnohem silněji. A průnik. Ano, průnik. Musí tam být programový průnik nějaký, musíme to si to sepsat na papír, v tom mám praxi, protože už jsme o vládní konstelaci jednali před třema rokama, aby tam bylo co nejvíc programů, co nejvíc programových bodů těch klíčových SPD. No a samozřejmě když by se nám podařilo prosadit třeba narovnání exekucí, že narovnání tohoto pokřiveného systému, když by se nám podařilo prosadit referendum, když by se podařilo prosadit ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Ostatně ten zákon už nám prošel prvním čtením, to připravila Lucka Šafránková za nás, teď to mají v lednu do druhého čtení, tak snad to dopadne ještě do voleb. No a samozřejmě, takže tyhle ty věci, aby
byli podporovaní slušní lidi a ne nějaký nepřizpůsobivý, abychom zabránili prostě migraci nepřizpůsobivých migrantů, aby měli politici hmotnou odpovědnost, nebo ti, co rozdělují veřejné peníze. To jsou všechno body, které, a mohl bych pokračovat dlouze ještě, to jsou všechno body ukončení lichvy, zastropování prostě úroků, spotřebitelských úvěrů, že jo, na Slovensku to mají, mnoha zemích to mají, tady ta vláda jde lichvářům na ruku, prostě to je úplně neuvěřitelný, takže je to hnutí ANO jedno, to ještě celkem chápu při pohledu na Andreje Babiše, ale že ČSSD a KSČM sekundujou tomu, že jdou lichvářům na ruku a exekutorům, to opravdu, kdybych nevěděl, jaká je realita ve sněmovně, že oni to dělají výměnou za to, že mají stovky straníků přisátých teďka díky té vládní konstelaci ve státní správě, tak byste tomu nevěřili prostě, ale je to prostě fakt, je to šílený. To znamená, všechny takovýhle a mnoho dalších zákonů, co tam máme, bychom mohli prosadit díky tomu, kdybychom byli součástí vládní konstelace, takže samozřejmě po volbách to musíme odpovědně zvážit. Já otevřeně říkám, že chceme být součástí nějaké vlády, protože jen tak můžeme prosadit naplno program. Já tady nejsem proto, abych prostě vysedával na nějakém teplém místečku, to mě fakt moc jako nenaplňuje. Já chci prostě realizovat náš program. Já chci suverénní samostatnou Českou, já chci suverénní republiku, která bude blízce úzce spolupracovat s ostatními evropskými státy, suverénní. Chci prostě mít bezpečnou Českou republiku, chci, aby to byl tady spravedlivý stát, soudní reforma, jak by bylo potřeba udělat, když řekněte, teď ty soudci se úplně vymkli z ruky, tady se čekáte 10 let na soud a nemáte ani odvolání k nikomu pořádně, jako je potřeba časově omezený mandát soudců, aby měli a museli ho obhajovat, aby tam byla, jako je to v některých amerických státech, prostě na 5 let časově omezený mandát a to byste viděli. To jsem si jistý, aby se teďka rozývali soudci, že jak bychom je probrali z letargie, kdyby věděli, že to musí obhajovat. Prostě té práce je tady obrovské množství, kterou bychom potřebovali udělat a to můžeme udělat skutečně v plné míře jenom, když budeme ve vládě, takže pojďme k volbám, pojďme pro to udělat maximum a samozřejmě ty volby už jsou za 9 měsíců, ty klíčové volby do sněmovny a jako potom samozřejmě tady na Svobodném rádiu si o tom budeme mluvit, doufám, že to všechno dopadne co nejlíp pro nás, budeme to diskutovat i společně s váma a je potřeba prostě udělat maximum pro prosazení programu, to v každém případě. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, můžete hovořit? Haló? Teď už můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Pavel Flodr. Já vás zdravím oba a mám dotaz na pana Okamuru. Co dělá SPD, aby konkrétně proto, abyste zastavili půjčku České republiky Evropské unii? Celková částka této půjčky je asi 800 miliard euro. 750 pořád... přesně. No, na to není půjčka České republiky Evropské unii, oni jsou to evropské dluhopisy. No. Ano, dobře, ale tím se zavazuje Česká republika. Jasně, já vám na to odpovím, nebojte, já jsem vás jenom opravil, ale já přesně vím, jak to myslíte. Takže odpověď. Poslouchejte odpověď v rádiu, ví, většina veřejnosti, když se zajímají, tak o to vědí. Poslouchejte v rádiu odpověď, děkuju. Naschledanou. Ano, děkuji. Naschle. No tak to je opravdu problém, protože, jak víte, tak Andrej Babiš na to kývl v srpnu. Andrej Babiš na to kývl na setkání vedoucí představitelů Evropské unie. Takže on na to kývl vlastně. Jo? To znamená, no tak co teď s tím udělat? Že jo? Teď je to opravdu problém, protože tam v podstatě oni se dohodli už zájemně všichni. Problém je, že to Andrej Babiš ani prostě se nesnažil rozporovat na rozdíl od Polska a Maďarska. Polsko a Maďarsko se postavilo na zadní a protestovali a prostě vyjednali si mnohonásobně lepší podmínky, co se týče peněz teďka, mimochodem jistě i dluhopisů, mnohem lepší podmínky než Česká republika. Poláci v přepočtu na počet obyvatel dostali násobně více peněz, dostanou než Česká republika. Prostě to bylo úplný fiasko, co Andrej Babiš předvedl a pouze z důvodu, že nechtěl dělat potíže výměnou za to, aby ho nechala Evropská unie, vedení Evropské unie v klidu Merklová s Macronem, aby mohl dál inkasovat ty cca 3 miliardy ročně dotací, co dostává. Z našich společných peněz se dostává samozřejmě pro svoji firmu. A já tohle tomu opravdu nemůžu odpustit, protože jako tady prostě není možný, aby obchodoval i voliče SPD, minimálně o našich voličích, když budu mluvit, výměnou za to, že on má sám klid a že má prostě dotace. Protože skutečně
Andrej Babiš, a nejenom on, ale my jsme nejdřív o tom hlasovali. Bylo to na začátku července, se hlasovalo o letošního července, se hlasovalo o mandátu vládě ve sněmovně, právě k mandátě k tomu, zdali Česká republika má vlastně vláda kývnout na tyhle ty, že budeme ručit za ty evropské dluhopisy. A představte si, všichni kromě SPD to podpořili. Podpořili to i všechny strany demobloku to podpořili, to samozřejmě Piráti, STAN, KDU, ČSL a všechny tyhle ty strany to podpořili, ODS. Podpořili to i vládní strany a jediný SPD hlasovalo proti. Bohužel. A vybaven tímto silným mandátem sněmovny jel další měsíc, to znamená v srpnu letošního roku, jel Andrej Babiš na to jednání vedení Evropské unie, kde byli premiéři a prezidenti Evropské unie a tam to servilně odsouhlasil. Ono se na chvíli seklo, protože Polsko a Maďarsko byli proti. Protože oni to podmiňovali dokonce, to, že oni chtěli, to je neskutečná ta Evropská unie. Oni chtěli, aby se všechny evropské státy Evropské unie zaručily za společné evropské dluhopisy a zároveň podmínku výplaty peněz těch dluhopisů podmínili dodržováním takzvaného právního státu, neboli, že budou ty státy pískat, jak vedení Evropské unie bude skákat, jak vedení Evropské unie bude pískat. A Poláci a Maďaři řekli, tak to teda ne. Jo, jako my tady ručíme za něco společně a vy nám ještě to chcete podmiňovat něčím ty peníze. Takže jenže ten evropský rozpočet, tohle to museli totiž schválit státy jednomyslně podle pravidel Evropské unie. Takže oni se museli dohadovat s Poláka a Maďarama, nakonec jim na to kývli, protože Evropská unie hodně ustoupila jim. Ale Andrej Babiš servilně přímo poškodil Českou republiku že nejenom, že na to kývl, ale dokonce ani nedojednal pro nás žádný lepší podmínky. Takže my jsme se stali dokonce největším lůzrem ze všech členských zemí Evropské unie, to chci zdůraznit, protože on tam mlčel kvůli tomu, že chtěl ty dotace pro Agrofert a hlavně, aby ho nechala Evropská unie v klidu z důvodu toho střetu zájmu. A teďka, takže nejenom, že jsme největším lůzrem, ale z toho celkového balíku peněz, o kterém jste tady hovořili, tak půjde cca 40% pouze dvou zemím, a je to krachující Itálie a Španělsko. Slyšíte dobře, 40% skoro vážení. Z těch 750 ano. miliard. No, tak ono je to rozdělený na dvě části, jo? Jako tam jsou ty dluhopisy a taky tam ještě, vím, no. Jo. A takže no, to je jako rozfázovaný, jo. Ale takže, protože Itálie a Španělsku by už samostatně nikdo nepůjčil a jejich ekonomiky krachujou, jo, tak Řecku půjde ještě hodně peněz, ale Řecko je malý, proto ho tady teďka nemenuju, jako v tom celkovém součtu, že má málo obyvatel, jo. Takže Itálie, Španělsko, protože samostatně by jim nikdo už nepůjčil, takže Andrej Babiš nám hodil na krk vlastně financování Španělska a Itálie, kde mají mnohem vyšší platy a důchody než my ještě. Ano. To je úplně neuvěřitelný, jako jak nás vyobchodoval. A hlavně přeci řešením je, protože ty globalisti chtějí za každou cenu udržet Evropskou unii i ty globální nadnárodní firmy pospolu, že? Aby platili ty jednotní pravidla, aby mohli dělat ten biznis a prostě aby to mohli ovládat. A problém je v tom, že samozřejmě při ekonomické situaci Španělska a Itálie, tak jediná varianta, která vlastně by byla zdravá, je, aby oni vystoupili z eurozóny v první fázi. Protože jenže to Evropská unie nechce, protože by se začala rozpadat Evropská unie. Proto to dělá. Jo, a i pro Řecko je to v podstatě jako jediná zdravá varianta. Protože v okamžiku jenom pro posluchače, kteří, abych to dovysvětlil, co to znamená ekonomicky. Protože když vystoupíte z eurozóny a přijmete vlastní měnu, tak ji můžete devalvovat. A tím pádem ozdravíte ekonomiku, samozřejmě, no tak způsobí to, že vám třeba klesnou platy v přepočtu na eura, samozřejmě se stane vaše země levnější, ale zase potom se tam zvýší útraty, začne tam jezdit třeba víc turistů do Řecka, že najednou to bude za poloviční ceny to Řecko, rozejbe se ekonomika a tak dále, bych mohl pokračovat, jaký to má všechno přínosy, že jo. Jo, stoupne samozřejmě export, protože najednou ty výrobky Řecka, Itálie, Španělska budou levnější a tak dále, tak dále. To prostě je jediná řešení zdraví a skutečně dobrý je, aby vystoupili tyto země z eurozóny, že to jim ta Evropská unie nechce dovolit za každou cenu. To znamená, to je tak nezdravý, úplně protiekonomický projekt ta Evropská unie, jenom to drží za každou cenu ty moci páni z Bruselu, který nikdo z nás ani nezná v podstatě, jo, a nějaký prostě Němci nám to tam diktují, jak se máme chovat v České republice a Francouzi, to je prostě úplně neuvěřitelná situace, kam jsme se dostali. A drží to za každou cenu. Takže do tohle toho problému nás teďka urtal Andrej Babiš. My to máme splácet ty dluhopisy, tuším, až do roku 2056, buď do roku 2056 nebo 57 je to, jo. No neuvěřitelně dlouhou dobu.
A mi připadá, že to ani voliči hnutí ANO a těch ostatních stran, který s tím souhlasili, kromě, že to ani neuvědomujou, jako do čeho nás teďka navezli. Nebo jim je to jedno. No, ale to je přeci šílený. Je? A protože díky tomuhle tomu nebude potom jen na zvyšování důchodů, nebude na podporu rodin s dětmi, nebo na podporu živnostníků. To není z toho důvodu, že není, oni řeknou, rozpočtení jsou peníze, jenže ty nejsou z toho důvodu, že se ty peníze takhle dávají na nesmysly. Ty splátky jsou úplně horentní, který tady budeme muset splácet. Jo, a to ty lidi vůbec mě, to prostě, jako, ty jsou to úplně základní ekonomické souvislosti. Jako já to říkám to mělo tak. Čeští důchodci dotují ze svých nízkých důchodů dvojnásobné důchody v Řecku, Španělsku a Itálii. Je to tak? Tímto, do čeho nás navezla Babiš. Nejenom ta vláda, ale znova říkám spravedlivě, že dostal mandáty od stran demobloku. Ano. To znamenalo to ČSSD, hnutí, ano, no prostě všichni kromě SPD. Tak. A prostě to je přeci strašně neodpovědný. Jo, nikdo by to ve své domácnosti ani z těch politiků takhle neudělal, kdyby šlo o jeho peníze ve své domácnosti. To je přeci úplně neuvěřitelný. A ještě řeknu tu pointu. Slyšeli jste určitě médií v České televizi a o těch sluníčkářských médií, zmanipulovaných musím říct, konkrétně toto je příklad. Jak to je skvělý, že nám Evropská unie, oni tomu říkají záchranný fond proti koronaviru. Hmm. Co je to za nesmysl? Jako jo, no ty dluhopisy už vydání, že to je záchranný fond EU pro podporu koronaviru. To jste už slyšeli a to je přesně tohleto, o čem já tady vyprávím. Jenže problém je v tom, a to já jsem po to párkrát v televizi řekl, vždycky by utli, že totiž Česká republika, kdyby ty peníze potřebovala, tak nám půjčí banky samostatně, bez toho, abychom ručili ostatním zemím EU, protože naše ekonomika na tom stále není ještě tak špatně. To znamená, my jsme vůbec ty peníze z nějakého takzvaného záchranného fondu EU, který ale spočívá v tom, že všechny státy ručí za společný dluhopisy, takže to není žádný záchranný fond EU. Jako je to nesmysl, že EU žádný peníze nemá. EU má jen ty peníze, které vybere od členských států, opak je přerozdělí nespravedlivě. Jako jo, to znamená 40% peněz ještě na zemědělství, to znamená na dotování německých a francouzských zemědělců a polských teda ještě. Jako to znamená, tam taky tratíme dost. Ale chtěl jsem, a naši zemědělci mají na stejné, na stejnou plochu a na stejné produkty mají nižší dotace než německý a francouzský zemědělec a než polský. No prostě to bychom tady byli do rána, kdybychom popisovali, jak to funguje. Ale jenom chci říct, že nám by ty peníze půjčila jakákoliv banka České republice bez toho společného ručení. Jo, to za lepších podmínek. To znamená to, že na to kývla ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, ještě s tím demoblokem, je nesmysl už od začátku sám o sobě. Je to jenom servilní sklonění hlavy před Evropskou unii a je to nevýhodný pro Českou republiku. Pro jakoukoliv zdravou ekonomiku je tohleto nevýhodný, to, čeho nás uvrtali. A znova říkám, my se ptáte, co s tím, abych to zase dostal k vaší otázce. No jediným řešením jsou volby teďka v říjnu příštího roku. Prostě musíme přepsat politickou mapu, SPD musí posílit aspoň o několik procent, zatím to vypadá dobře, když všichni naši voliči a jejich lidé, co by nás chtěli volit, když to půjde tímto tempem a přijdou k volbám, musíme získat, prostě musíme být jazyčkem na miscevách, což už jsme skoro teďka byli v minulých volbách, jako takže, protože hnutí ANO a SPD mělo 100 a zbytek měl taky 100. To znamená, my nemáme s hnutím ANO nic společného, ale vlastně všichni se s náma nějak potřebovali více či méně bavit. Protože vlastně to akorát vycházelo vlastně ta stovka kolem SPD, jo, v různých konstelacích, jo. A to bychom přesně potřebovali nastavit, aby pokud možno v těch různých konstelacích, aby SPD mělo buď s jedním 101 nebo 102, což už jsme u toho byli před třemi rokem, to bylo 100. Takže 101 nebo 102 a i z té druhé strany vlastně, aby ti, co se chtějí bavit, tak aby zase to SPD nešlo obejít, jo. To znamená, není až tak, takhle, ideální by bylo volby vyhrát, ale není to ztracený, ani kdybychom samozřejmě nevyhráli, což je velmi těžký, ale uděláme maximum pro co nejlepší výsledek. Ale právě ten jazyček na miscevách, ten už se reálně před třeba rokama ukázal, že jsme byli už těsně, vlastně jsme u toho byli už. Jo, takže pojďme udělat co nejvíc pro to, aby ten výsledek byl prostě ještě lepší, byl prostě aspoň o pár procent lepší. A skutečně pak se s náma budou muset bavit všichni. A my si ty podmínky nadiktujeme. Jo, a jednou z nich může být právě, nebo určitě se budeme bavit o těch dluhopisech, protože tohle je úplně neúnosná situace pro nás. Další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás oba a chtěl bych se zeptat pana Okamury. Několik let se snažíte prosadit ve sněmovně referendum o vystoupení z EU. Myslíte si, že je možné jít cestou právního zneplatnění rozdělení Československa v roce 1993?
Teďka mi to tady vypadlo. No, tak já na to odpovím, protože jestli ten dotaz ti teda už ho tam nevidíš. Ne. Protože by se anulovalo i členství v EU. Děkuje Pavlína Střince. Tak buďme realisti. To je už otázka na ústavní soud a ten vede Pavel Rychetský. Jo, to znamená, to je sluníčkář, federalista, teda eurofederalista, zastánce Bruselu politiky a nenávidí vlastence a vlastenecké strany. To přeci víme i na základě jeho výroku. To je, on úplně spolitizoval ústavní soud, ten Rychetský. A samozřejmě, vlastně to, co říkáte, já to vím, píšou mi to lidé, ale za současné konstelace na ústavním soudu je to přeci úplně reálné. To by musel vlastně, tato otázka by se dostala k ústavnímu soudu v podstatě. Jo, jako to je už otázka ústavního soudu, protože to se jedná, to je prostě ústavní zákon o České republice, to by se musela zneplatnit Česká ústava, že jo, to by se muselo jít úplně zpátky, takže by to bylo skutečně ústavní. No to je jinak, Tomio. Já jsem tady měl ústavního právníka, pana Jana Skácela. Už je napravdě boží, bohužel. A tento dotaz jsem s ním řešil asi před 4 lety. A on říkal, že v ústavě, která byla platná... No, to ano, v té době. Která byla platná v roce 1992. Ano, ale to bylo za Československo. Za Československa, no. Ale my jsme tady neměli ještě novou ústavu. Jasně, ale to má pravdu, že to tam bylo. A tam bylo, Já se ptám, jak my se můžeme v České republice řídit podle ústavy Československa. No, protože... No, takže to je stejně otázka na ten ústavní soud. Ale on říkal, že tam bylo i v té nové ústavě, kterou jsme přijali narychlo, tu novelizovanou, že se rozpad federace může stát 2 způsoby. Buď referendem, anebo ústavní většinou obou komor parlamentu. Ano, ale ty máš, jako já tohle nerozporu, já říkám, kdo tady dneska má rozhodnout o tom, že to bylo zneplatněné. A jediný místo, který to může rozhodnout, je ústavní soud. Ale... To přeci říkám. No, takže, a ten za této konstelace to v žádném případě nerozhodne. A za prvé a za druhé, za čtvrt století, kdy se nic nedělo a uznali nás OSN, uznali nás všechny státy světa de facto jako nástupnický stát, tak už to nejde vrátit zpátky. To je utopický sen, to nejde vrátit zpátky. Přesně jak říkám, tak jako jediný, kdo by to mohl v podstatě říct a pohnout s tím, je prostě ústavní soud. A ten za této konstelace za Pavla Rychetského, já to vidím jako zcela nemožné, musím říct, protože to není člověk, který prostě hájí zájmy prostě všech občanů České republiky. Tak, další dotaz. Zdravím do studia, pane Okamuro. Velice si vás vážím a celé SPD, jak se bijete za nás, obyčejné občany, a nezrazujete nikdy svůj volební program. Za to velký dík a věřím, že máte velkou šanci vyhrát příští volby nebo být aspoň druzí. Moc bych si to přál. Nyní otázka. Jak vidíte další hlasování o nouzovém stavu? Myslíte si, že KSČM opět podrží vládu? Myslíte si, že vláda zase navrhne prodloužení toho nouzového stavu? A druhá otázka, co říkáte na vánoční prozev prezidenta? Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Tak, já začnu odzadu. Tak já jsem projev pana prezidenta viděl. To, s čím tam nemůžu například souhlasit, tak on to řekl pan prezident celkem hodně tam. A to, s čím jsem nesouhlasil, je taková ta nekritická chvála vlády. Protože pan prezident řekl, vlastně pochválil tu odvahu zadlužovat se. A já říkám, že zadlužovat český stát není o odvaze, nesmí být o odvaze, ale musí to být to prostě primárně o ekonomické, jasné ekonomické rozvaze, protože když zadlužit, tak to musí mít nějaký racio, nějakou návratnost a nějaký smysl pro ty lidi. A takže tady si myslím, že to není opravdu odvaze, je to o tom dobrém zvážení. Druhou věcí je, s čím jsem určitě byl zajímavý podnět, jak pan prezident například mluvil o tom, že bylo dobrý zakotvit legislativně podporu dobrovolnictví. Tak to mi připadá dobrý nápad a proto bychom za SPD byli, protože si práce dobrovolníků vážíme. Určitě by to nějakou legislativní podporu mohlo mít. Takže jinak jako lidsky, protože já mám s panem prezidentem korektní vztah, scházíme se pravidelně, tak jsem uvítal, že už nemá tu ortézu. Samozřejmě pan prezident je vyššího věku, takže jsem rád, že vypadal dobře, že nemá tu ortézu, takže takhle bych to asi vyhodnotil. Jenom bych tomu dodal, že jsem dostal jednu jedinou
na toto téma jednu jedinou negativní, teda jsem dostal reakci, že SPD začíná být jako demoblok, že se naváží do pana prezidenta. A řekl jsem ale ve svém vyjádření předevčírem přesně toto, co jsem řekl teďka. No tak to snad není navážení, nezlobte se na mě. Přeci neznamená, že budeme se vším souhlasit. Teď dám konkrétní příklad. Pan prezident například prosazuje, aby naši vojáci byli v Afghánistánu. No a já říkám, stáhněme je, protože potřebujeme peníze jinde a nebude. A jsme tam zbytečně už teďka v zájmu, americký zájmu, jsou tam 20 let ti vojáci a nic nevyřešili. A potřebujeme teďka peníze potřebujeme tady a neutrácet tam 3/4 miliardy za roční pobyt českých vojáků. To stojí mimochodem 3/4 miliardy korun. Ten roční pobyt těch vojáků, každý rok to stojí. To znamená, neznamená, že když řeknou panu prezidentovi, ne o panu prezidentovi, ale k výrokům pana prezidenta, k některému projevu, s tím souhlasím, s tím nesouhlasím. Tím to přeci neznamená, že se do někoho navážíme. To je za nesmysl, že jo, jako přeci máme normální názory jako chlapi, v některých názorech souhlasíme, v některých ne. Důležitý je, že máme přesahy prostě názorový v klíčových věcech. Když se podíváte na to, že v druhém kole prezidentský vole byl pan Drahoš s panem s Milošem Zemanem, no tak já myslím, že ta volba byla v takovém případě úplně jasná. No tak Drahoš nebo Zeman, no tak to opravdu... To bychom se dostali tady úplně, to by už tady byla migrace a už bychom tady měli euro s panem Drahošem, že jo, to prostě. Takže druhá otázka byla, jestli si myslíš, že KSČM opět podpoří tak, ten nouzový stav prodloužit. Tak, já nevím, ale KSČM se totiž dostal. Oni by za normální okolností to podporovali rozpočet a podpořili. Teď taky podpořili na 30 dnů. Ale tam teďka vzniká turbulence trošku, proto s tím rozpočtem tam dělali takovýhle věci, protože oni jak klesli pod 5% a mají vlastně preference pod 5% a v podstatě to vypadá, že v tuto chvíli to vypadá, že by se nedostali ani do sněmovny, tak samozřejmě tam vzniká nervozita. Jo? To znamená, oni se samozřejmě budou snažit nějak se odlišit. Nejsem si jistý, jestli jim to pomůže úplně v takovýchto věcech, protože to by chtělo třeba, aby programově se možná nějak víc odlišili, ale protože právě vždycky si zváží, že mají už tolik ukotvených lidí vlastně v těch polostátních a státních firmách a tolik lidí už mají jako díky té své účasti na vládě všude možně rozestrkaných u těch korítek, tak právě proto oni v podstatě takhle servilně v podstatě vždycky se skloní před tím Andrejem Babišem a dělají vlastně pro bruselskou politiku, že jo, a ani v podstatě neceknou, jo. To znamená, já těžko odhadovat, jaká bude situace za 3 týdny, ale mám ten dojem, že jim to, že v případě, že Andrej Babiš bude chtít prodloužit nouzový stav, že se jim to pokusí všem možnými prostředky zase opět vysvětlit a jako vždycky, tak je asi přemluv, nebo mu na to kývnou, jo, protože já jsem třeba u nouzového stavu žádný odpor zatím neviděl ze strany KSČM. To přeci byla politická hra jenom, aby bylo po jejich, tak vždycky vláda navrhla, nebo hnutí ANO se navrhli 30 dnů, aby KSČM bylo důležitý, tak navrhlo 20 nebo 21, no takže bylo vždycky to 21, to znamená, oni chtějí to prodlužovat. KSČM přes ní nikdy neřekl, že nechce prodlužovat. Mě to chtějí prodlužovat a vždycky to o pár dní míň, aby to, jakoby, to klasicky, aby to médiích proběhlo, že vlastně oni, že to bylo po jejich. Takže... To je klasicky přeci smlouvání. Prodavač je prodat za tolik, nabídne dvojnásobek, kupující nabídne dvojnásobek dole a nakonec se dohodnou na té ceně skutečný, že jo? A tady to je taky s tím časem. Ale no, mám... no, ale ne na té ceně skutečné, protože ne na té cena skutečná by byla neprodlužovat podle mě dělat tu alternativu, o který jsem hovořil. Jinak Tomio, já jsem o přestávce a tady mi to teda připomněla paní Ivana, že taky jsem to četl o přestávce. Španělsko zavádí registr odmítačů vakcíny s tím, že to je neveřejné, ale poskytne tento registr ostatním státům Evropské unie. Co to znamená? A tady píše paní, by tam už někdo psal předtím, že už teď americké letecké linky, Michal Střevice myslím, takže už teď říkají, že budou brát jenom ovakcované lidi, jo, který si dali vakcínu. Ostatní, že nebudou brát. Takže to přesně to
proč Pirát jeden musel to schodit od vás, návrh od paní Maříkové, tak koresponduje s tím, co dělají Američani, že chtějí udělat z lidí, kteří se odmítnou očkovat, k občany druhé kategorie, a Španělsko tento práskačský v podstatě seznam bude rozesílat státu. Mně to připadá, jak seznamy Židů před druhou světovou válkou, které státy, co se báli, tak posílali Němcům sami od sebe. No tak já si myslím, že to je přímo jako i v rozporu i s mezinárodníma různýma úmluvama, protože já myslím, že tohle to není možné vytvářet ani takové seznamy. Spíše otázkou je ta, jestli právě španělská sluníčkářská vláda, která otevřeně podporuje migraci, tak jestli vlastně, jestli do těch seznamů taky dá ty 100 000 nelegálních migrantů, který tam přijímají a který nemají ani doklady a nepodlíjejí žádné registraci, tak už vám říkám, nebudou. Jo, jako to znamená, to je opravdu zase jenom, je to postaví na hlavu. A skutečně já říkám, že místo, aby se ty státy soustředily na to, aby udělali tedy osvětu, aby prostě tedy vysvětlili pro a proti, aby se lidi mohli kvalifikovaně rozhodnout, tak jdou prostě na sílu, že jo, jako jo, a dochází tady k takovým prostě donucovacím záležitostem. Takže já opravdu nevidím důvod, proč by se prostě člověk, který není v ohrožené skupině, proč by se měl nechat očkovat vakcínou. Já ten důvod prostě nevidím. Jako já říkám, kdo se chce očkovat a co očkuje, my v tom nikomu bránit nebudeme, ani nevím, proč bychom to měli bránit. Musí to být na striktní dobrovolnosti, ať se každý rozhodne, ať nejsou perzekovaní lidi, kteří se očkovat nechtějí, protože ta vakcína skutečně je spíchnutá narychlo, uznávají ty lékaři a i ty farmaceutické firmy prostě se zřekly toho odškodnění a to je té odpovědnosti za ty vedlejší účinky. To víme, proto znovu opakuju, jsme to řekli tady v pořadu, proto řekla česká vláda, že český stát bude řešit ty odškodnění, protože ty farmaceutické firmy to odmítly. Dali ruce pryč. Přesně, oni dali ruce pryč, jo. To je zcela prostě oficiální, to je veřejná informace. To znamená, není prostě možný za tyhle ty situace nutit někoho. Jo, takže my říkáme, ať se dobrovolně každý občan rozhodne, kdo se chce nechat očkovat, ať se očkuje. My nikomu nedávat nebudeme v SPD. Jak jsem říkal, my v SPD máme lidi, kteří se očkovat chtějí nechat, máme lidi, kteří se nechtějí nechat očkovat. Důležitá je ta dobrovolnost a bezpečnost. Tím bych v podstatě shrnul postoj SPD, bezpečnost a dobrovolnost. O tom to je. A myslím, že naším společným cílem, aby se ta situace stabilizovala co nejrychlejší, prostě ve společnosti, aby lidi mohli chodit do práce, aby se i ohrožené skupiny cítily bezpečně, začal fungovat ekonomicky, sociálně, zdravotně, to je cílem společná všech, ale to neznamená, že přeci budeme odkývat, že je to lidský tělo, má každý člověk jenom jedno a je to zase i odpovědnost náš politiků. Typicky třeba my v SPD víme, že i podle statistiky, dokonce ten průzkum proběhl i někde v mainstreamu, že největší podíl lidí, kteří se nechtějí nechat očkovat, tak jsou voliči SPD jako u všech voličů všech těch parlamentních stran, že je to u nás přes 80% voličů. A já mám přímo povinnost prostě vůči našim voliči, abych se prostě ptal, abych dbal na to, aby prostě ty otázky, které mají naši voliči a má to nadpoloviční většina našich voličů i podle toho průzkumu, tak aby prostě byly zodpovězeny, aby prostě stát našim voličům přistoupil odpovědně. A od toho je tady Okamura, od toho je to, abych hájil naše voliče, prostě jejich zájmy, abych hájil program, za který jsem byl zvolen do sněmovny našimi voliči a prostě náš volič, to je pro mě nejenom, že je to pro mě jako lidsky jedna velká rodina, takhle to vnímám já. Ale je to hlavně odpovědnost, kterou prostě nezradím a u mě je nevýhoda, pro voliče výhoda, pro mě trošku nevýhoda, že mě na té ulici každý pozná, proto samozřejmě, kdybych neplnil program, tak já se na rozdíl od těch většiny anonymních politiků neschovám nikam. Jo, mě by to hnedka voliči řekli, hele, ty jsi říkal ve volbách to a naštěstí mi to nikdo za 3 roky neřekl. Jako jo, jako že jsem neplnil program, protože já jsem dávám strašný pozor, že jsem samozřejmě spoluautorem našeho programu, takže já velice dobře z hlavy vím, co prosazujeme a co máme prosazovat a co jsme slíbili voličům. Neuhnuli jste od něj nikdy. Ani jedno hlasování za celou dobu, co jsem v politice, se nehlasovalo jinak, než jsme slíbili voličům. A proto vlastně já v podstatě nedostávám ani ty otázky. Vlastně všimněte si u mě na Facebooku, proč jste hlasovali takhle, když jste slibovali takhle. To jsem nedostal nikdy, protože my jedeme přesně podle programu. A nebo samozřejmě ten program nemůže obsahovat všechny problémy, ale vlastně logicky jedeme v té filozofii toho programu i u těch širších témat. A takže
Tohle to je ta záležitost. A já bych ještě při té příležitosti na závěr, protože už jdeme asi do závěru, bych chtěl říct jednu věc. Prosím vás, právě jak ti naši nepřátelé různí, z těch jakoby takový ty pseudovlastenci, co se takhle tváří a přitom nás jenom se snaží neustále poškovat a lhát o nás. Jsou to známé osoby. Tak třeba my jsme měli, jsme jako náš tým, oni si myslí vždycky tyhle ty lidi, že budou přidělávat práci Okamurovi, mě přidělávat práci nebudou, protože prostě naši pracovníci prostě ti s tím mají třeba víc práce, že to musí komunikovat na Facebooku, jo, takže musím jim vzkázat, že je to marná práce, že mě jo, ale například šířili hoax, že jsme třeba nehlasovali proti prodloužení nouzového stavu. A přeci tady je to hlasování, posílali odkaz. A zase tam bylo něco, že jsme přeci nehlasovali, že jsme říkali a i médií všude psali, že jsme byli třeba proti, ale teď tady hlasování jsme byli pro. Prosím vás, my jsme to vysvětlili 100krát už. A oni totiž lžou, protože když třeba máte, a já to tady aspoň vysvětlím na závěr, hlasování o prodloužení nouzového stavu, takže je tam název toho bodu je prodloužení nouzového stavu. To není jedno hlasování. Tam jsou hlasování, nejdříve jsou orientační hlasování, kde se hlasuje pouze pro, jo, tam jenom mačká, kdo je pro, o jednotlivých návrzích na prodlužování. Takže třeba 30 dnů někdo navrhl, 21 dnů, někdo třeba 7 dnů, ODS tuhle navrhla. My jsme navrhli žádný prodloužení, protože jsme byli proti prodloužení. Takže nejdříve se hlasuje jenom pro. To znamená, ty, co nejsou pro, orientační je jenom pro. Tak má jenom zastrčenou kartu. No a ono to na té sjetině vypadá, že jste se zdržel. Nebo můžete jít zmáčknout proti, ale to je jedno, protože orientační hlasování je pouze pro podle jednacího řádu. A potom se hlasovalo o prodloužení a potom se hlasuje o tom návrhu, který měl nejvíc hlasů v orientačním hlasování. To je to klíčové hlasování. A poté, co skončilo to hlasování, tak se ještě hlasuje o různých usneseních, co tam navrhly různé strany. Takže ti lháři a podvodníci, co tady obelhávají vlastně i ty občany, vlastně chudáky občany, obelhávají proti SPD. Oni si vyberou hlasování, si vybrali například hlasování jedno z těch orientačních hlasování, kde mělo SPD napsáno zdrželo se, protože tam se mačká jenom ano, orientační hlasování. Takže to vypadá zdrželo se, ale někdo může i proti, ale to je jedno z politického řádu. A psali nám, vy jste se zdrželi a přitom je přeci tady je u toho bodu napsáno hlasování o nouzovém stavu. No, jenže to bylo to orientační hlasování. Jo, takže bychom horko těžko tam, nebo ti naši pracovníci tam museli, ne, to hlasování o tom prodloužení, jako o tom to hlasování, to, kde se to hlasovalo skutečně o tom prodloužení, to je tohleto, jako jo. A zase ti další vybrali hlasování o těch usneseních, kde jsme byli pro nějaký usnesení, jo. Že to bylo pro usnesení třeba ala, vláda má zapovinnost informovat, když už to teda prošlo to hlasování o nouzovém stavu prodloužení, tak tam navrhoval někdo, máte povinnost nás ale informovat o všem jako o tom a o tom, abyste nemohli dělat to a to. No tak proto jsme logicky byli, že jo, protože když už to prošlo těma hlasami jiných stran, no tak ať aspoň podávají informace, že jo. Jo? No. A oni zase tam, dávám příklad, jo, já si nepamatuju. A zase tady točili ty podvodníci, hele, ale oni byli pro prodloužení, protože tady je pro pod tím bodem, že ten bod se jmenuje pořád stejně, ale je u toho třeba 10 hlasování nebo 15, jo. Takže takovýhle lži a takovýhle manipulace vlastně tady šíří tyhle ti podvodníci prostě vůči SPD. Prostě a teď nám to i třeba 20krát posílali najatí trolové. Vkládali to do všech diskuzí i na můj Facebook to vkládali. A dokola, oni si s tím museli dát hodiny práce, prostě tyhle ty trolové, aby poškodili nás u co největšího množství voličů těma lžíma a podvodama. No tak samozřejmě potom náš tým teda kolegové zpracovali status na to, já jsem to pak řekl ve videu, že je to jinak, ale stejně dokola šířili tyhle ty lži a podvody. Ale on je to hrozný podvod na ty občany hlavně, jo, protože a je to prostě taková, je to i takový vysilující, že místo, aby jsme se, ale to je i cílem nás vysílit, že jo, je to vysilující takový jako pro ten náš tým, pro mě ne, protože já se tomu osobně ani nevěnuju, ale protože místo, aby jsme vlastně věnovali se přípravě zákonů a prostě pozitivních návrhů, tak tihle ti rádoby pseudovlastenci, kteří mají jenom za cíl nás poškodit, to jsou ty lidi kolem toho Aeronetu a dalších a různý tihle ti lidi, tak v podstatě místo, aby jsme se soustředili na to, abychom hájili svobodu, suverenitu České republiky a program pro slušný lidi, tak oni pořád takhle vlastně trolí dokola. Ale to je úmysl. To byl úmysl. To nejsou jako normální občany, kteří se ptají, že oni to vkládali třeba 50krát, 100krát, já jsem o tom byl informován. Takže já bych chtěl znova vás poprosit, děkuju, že jste s námi vydrželi. Prosím, věřte nám, věřte mi,
a jakýkoliv, co se šíří nějaké hoaxy a lži ohledně zpět, bude to jenom přibývat už, protože se blíží volby. Takže jenom bude přibývat, už teďka vím, že budou se, chystají se nějaké pseudovlastenecké subjekty, za které jsou v uvozovkách známé firmy, budou to podporovat. Teď se jeden z miliardářů rozhodl se podpořit jednu známou rádoby stranu, která se tváří vlastenecky. Teď o tom tady nebudeme hovořit, určitě se o tom dozvíte dřív nebo později. Prostě už se to tady srocuje zase před těma volbama, bude to špinavá, hnusná kampaň proti SPD, zvládneme to, já to zvládnu samozřejmě, nás jen tak nikdo nerozkýve, to vás můžu ubezpečit, ale bude to zase plný hoaxů, plný lží, plný prostě antikampaně proti SPD. Sledujte prosím Facebook, můj YouTube, budu chodit na Svobodné rádio, abych vám všechno mohl v přímém přenosu vysvětlit, protože já se za nic nemusím schovávat. Jak víte, mě můžete dávat i přímé dotazy tady v přímém přenosu. Já vám rád na všechno odpovím a všechno vysvětlím. A my nemáme co skrývat a prosím vás o podporu, o trpělivost, budeme bojovat a samozřejmě to vybojujeme. Jenom otázka je, protože já jsem plný sil a plné energie, takže to vás můžu ubezpečit i naše nepřátelé, že mě opravdu nerozhodí. A jako to my půjdeme pevně za programem a prostě jdeme jako tank, někdo říká jako japonský samuraj, já jsem spíš moravský samuraj, jako po mamince. A dáme to, jenom to potřebuje dát co největšíma procentama, tak, co největší procentu, aby jsme byli tím jazyčkem na misce vách a o to jde, o to teďka jde. Ano, jako, ano. Jo, jako tu sněmovnu dáme, o tom jsem úplně plně přesvědčen, to znamená hlas SPD v žádném případě nepropadne, protože my myslím, že to dáme určitě, že máme dobrý program, je nás hodně v SPD a pracujeme naplno. Ale musíme být tím jazyčkem na výscevách, potřebujeme být, aby jsme to mohli prosadit, ten náš program. To znamená, děkuju moc, teda, jestli je to poslední dotaz už, děkuju moc, přeju vám ještě jednou hezkého Silvestra, přeju vám šťastný nový rok a těším se zase na Svobodném rádiu, jako na vaše otázky. To máme v roce. Zdravím taky tým Svobodného rádia, musím pozdravit Vladimíra Kapala, Soniu Zikmundovou, Martina Dukáta, kteří jsou dole tady opatru níž a strašně vám děkuju za celý rok, za vynikající práci, kterou pro vlasteneckou scénu děláte. Já vím, že i vaše rádio je terčem často různých prostě tlaků, bych řekl, musíte tomu čelit, přestože byste to neměli zapotřebí tomu čelit, ale bojujete hodně, možná to posluchači neví, že já sám vím, pod jakými tlaky vy se tady ocitáte, i zvenčí, i od různých, řekl bych, i médií různých, jako které jsou nepřátelské naladění proti vlastencům i interně, takže jste odvážný, přeju vám hodně sil, ať to funguje a doufám, že Svobodný rádio bude fungovat co nejdéle. My taky. Protože je to důležitý médium na té vlastenecké scéně, jako jo, a tak děkuju. Dámy za Svobodné rádio, tady ještě v éteru přejeme zase tobě, jak jsi správně řekl, hodně sil, hodně zarputilosti a zkrátka musí se to dotáhnout a já jsem přesvědčen, že minimálně 15% dostanete. Budeme bojovat, jak jsem říkal, já jsem plný sil a energie a jsem absolutně připravený na to, abychom udělali maximum, vybojem maximum. Doufám, že se to na jaře trošku uvolní, abychom mohli dělat kontaktní akce. Takže okamžik se to uvolní, tak okamžitě vyrážím na ty pouti městské slavnosti. Když to půjde, když nám to ty opatření dovolí, tak uděláme samozřejmě demonstraci, uděláme něco velkého určitě. Určitě zase jako vždycky bychom pozvali naše zahraniční hosty, naše přátelé, aby to mělo dobrou účast. Vždyť vzpomínáte určitě mnozí z vás, jak na naše akce opakovaně byla Marine Le Penová, Geert Wilders, Matteo Salvini posílá zdravici, video zdravici a další naši přátelé z evropské frakce. Takže dostávám od vás i právě otázky, kdy zase SPD udělá nějakou demonstraci, nějakou akci. Určitě to chystám. Říkal jsem to tam minulém pořadu, my jsme měli na září připravenou velkou akci na Václavském náměstí. Měli jsme to zarezervovaný půlku Václaváku. Bohužel ta vládní opatření, protože ta akce by byla větší, tak jsme to museli zrušit, protože to prostě v tu danou chvíli to nešlo realizovat.
ale chystáme, půjdeme na náměstí a hlavně já budu chodit zase po celé České republice, jenom jak začnou ty akce a těším se na osobní setkání s váma zase po celé republice a moc se těším na vás na všechny. Takže to bylo dnešní povídání s Tomiem Okamurou. Tomio, ještě jednou díky a budeme se těšit. Po novém roce se domluvíme zase na dalším povídání. Děkuju. Vážení přátelé, tak já se s vámi taky loučím. Pustíme si písničku a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta, dobrou noc.